A jsme v přímém přenosu. Dobrý večer. Dobrý večer. Začneme asi rovnou tím, o čem už jsem mluvil, a to je, že pokud si vás vygooglím, pokud si vás hledám, tak se všude píše, že jste kritik Evropské unie. A vy jste mi říkal, že se nebojíte ani označení euroskeptik. Je to tak? A to... Já se toho označení nebojím, ale sám bych si ho nedal. To mě bylo přišpendleno. Já sám o sobě bych mluvil jako o eurorealistovi. A ten realismus se prokazuje tím, co se s Evropskou unií děje. To znamená, eurorealista je člověk, který popisuje věci, které se v Evropské unii dějí tak, jak se dějí, a nikoli tak, jak by se podle něj dít měly a jakými brýlemi by se na ně mělo nahlížet? Já bych řekl, že prostě vůbec idea evropské integrace je triumfem fantazie nad realismem. A ten realismus, který myslím, není jenom realismus mého pohledu, ale je to i něco, co by se dalo obecně pojmenovat jako přirozené zvažování možností, šancí, reálnosti, dosažení cílů na základě úvahy o tom, jaké máme, co máme v ruce, s čím vlastně můžeme pracovat. A tohle to postrádám. Já třeba dobře chápu ten idealismus otců zakladatelů, tak říkajíc. Ti, kteří byli u toho po druhé světové válce, ten měl i svoje dobré oprávnění v šoku toho, co se stalo, ale postupně ho ztrácel. A jak ho ztrácel, tak narůstal počet těch, kteří používali celou tu instituci a tu úctyhodnou myšlenku k tomu, aby uspokojovali svoje osobní anebo svoje mocensko-národní zájmy. A tak to se vyplynulo do dneška. To mi skoro připomíná proslovy z Jistě, pane premiére, seriál, který byl natočen v 80. letech, kde už o tom mluvili sami, že vlastně v Evropské unii jsou Angličané jen kvůli tomu, aby konkurovali Francouzům, kteří jsou tam, aby konkurovali Němcům, kteří jsou tam, aby konkurovali nevím komu, jestli Italům. Ale zároveň je tady argument, který slýchám velmi často, a to je to, že takovýhle konzervatismus nebo tenhle skepticismus, realismus, nazvěme to, jak chceme, nikam nevede. A že svět a naše budoucnost je právě utvářena tím, těmi lidmi, kteří se toho nebojí a jdou i přes tenhle ty skeptické názory kupředu. A tedy, že Evropská unie, ano, můžete říkat tisíc důvodů, proč nemůže fungovat a proč se rozpadne a proč jí zvoní hrana, ale ve skutečnosti dál funguje nějakým způsobem a půjde dál. No, samozřejmě, ale jednak popírám to, že realismus nemá rozhodující, určující, posuzovací místo ohledně uskutečnitelnosti, proveditelnosti projektu tak dalekosáhlého, který je, to je třeba říct, tak nákladný pro ty, kteří jsou objekty tohoto projektu, to znamená ty miliony občanů Evropy, pro které jeho výnosnost klesá v čase, když si uvědomíme, co stálo a ještě bude stát záchrana Řecka a dalších jeho evropských států ve jménu záchrany eura, kolik bude stát následek rozpadu eura, který je pro mě nevyhnutelný, kolik stojí rozhádanost, která roste, rivalita, která roste mezi jednotlivými národy. Já často slyším argument, to je mírový projekt a kdyby nebylo evropské integrace, tak už dávno válčíme. O tom by se dalo dlouho mluvit, my sice máme docela dost času, ale nechci tohleto téma rozebírat, že by to nějakým způsobem potom bylo dále smysluplné, ale faktem je, že s postupem času se ty státy, které na začátku existence evropské integrace jako myšlenky byly spíše nakloněné tomu solidárně spolupracovat, se stále více rozhádávají, protože si konkurují o to samé, o peníze, o blahobyt, o to, kdo bude platit koho,
A pak, když vyjde na titulní stránce řeckých časopisů Angela Merkel v SS-ácké uniformě, tak to není zrovna důkaz mírotvornosti toho celého projektu. A potom i otázka toho, realismus má být destruktivní a my něco vytváříme. Tohle to udržíte jenom do té míry, když to, co vytváříte, splňuje určité etapové cíle. To znamená, vy musíte těm lidem říct si ano a tam chceme být za 3 roky, tam chceme být za 5 let a musíte tam aspoň přibližně tam dojít. A když tam nedojdete, tak je to špatně, tak v tu chvíli byste měli vlastně revidovat celý projekt. A když tam dojdete jenom za tu cenu, že to všechno bude ještě mnohem dražší a musí se to všechno jako podpořit různými sloupky a zátěžemi a vytěsňováním a přidáváním hlavně finančních prostředků, tak ten projekt samozřejmě ztrácí ten svůj etos, my něco vytváříme. A je mu třeba, nebo je možné mu přilepit nálepku, ale zároveň mnohé ničíme. A to je moje argumentace proti evropské integraci. Co ničíme? Ničíme sourodost kontinentu, ničíme budoucnost kontinentu. Víte, vy jste mladý člověk, ale já jsem zažil všechny ty peripetie evropského plánování. Představ o tom, kde bude Evropská unie v roce 2010, takzvaný Lisabonský plán, to je něco jiného než Lisabonská smlouva. Lisabonský plán řekl, do roku 2010 bude Evropská unie nejrychleji rostoucím a nejmodernějším segmentem světové ekonomiky. To někdo řekl? Nic, to nebylo jenom řečeno, to bylo napsáno. To je něco takového, jako svého času v komunismu dělali 5letky a 7letky, tak to byla taková 5letka nebo 7letka. To je oficiální dokument, dnes pravděpodobně někde zasunutý, ale každopádně dohledatelný. Oficiální dokument Evropské unie. To znamená, vy musíte, jako idealismus je moc pěkná věc, ale musíte ho čas od času vystavit testu skutečnosti. A když ten test skutečnosti neobstojí, tak je třeba s tím idealismem něco dělat. Co když je realita natolik špatná, že se jí nedá čelit, nebo není nikdo takový, kdo by jí mohl čelit? Jsme v takové realitě? My jsme jistě v realitě, která je poměrně nehostinná, ale abychom jí mohli čelit, vždycky se můžeme a dokonce musíme pokusit se nehostinné realitě čelit, ale abychom jí mohli čelit, tak musíme být realisty. A nesmíme být iluzionist. Vám to slovo pořád leze na jazyk. No, ono je totiž to svým způsobem popis mojí metody myšlení. A řekl bych přiměřené slovo, zejména v době, kdy jsme konfrontováni se spoustou hloupostí právě z politického prostoru, s představami o ovlivňování řeči, kterou mluvíme, která potažmo změní reálnou situaci společnosti, a tak ta politická korektnost a všechny ty konotace, které to má, tak je realismus velmi na místě a přál bych ho mnohým z těch, kteří to slovo tak říkajíc zapomněli nebo vytlačili, vytěsnili ve jménu ideálu. Ve jménu ideálu je podle vás aktuální tah především v rámci Evropské unie, nejvyšších pater Evropské unie, na získání finančních prostředků pro boj s klimatickou změnou něco založené na realitě nebo na idealismu? Nikoli, to je založené na, já bych ani neřekl idealismus, protože idealismus má samozřejmě svoje etické oprávnění. Idealismus je vlastně sama o sobě úžasná hodnota. Já, pro ty, kteří se obětují pro svoji zemi, po právu nárokují pojem idealisté, ale ti, kteří se obětují pro svoji zemi tou či onou formou, tak to dělají po realistické úvaze, ve vzoru pomůže to mojí zemi, ta moje oběť. Dělám, to, co dělám, je něco, co skutečně přinese výsledky, ale pokud jde o klimatickou změnu, tak tam tahle kauzalita tam prostě neplatí. A ti lidé například věří, že pomáhají svoji zemi, myšleno planetě? Dobře, ale když tomu věří, tak by měli dělat věci, za které jejich následky ponesou oni sami. Neměli by nutit ostatní, kteří tomu nevěří, aby se podíleli na nákladech projektu, který je v jejich očích neúčelný, který je vyhazování peněz,
který je ničením průmyslových odvětví, které nesou náš blahobyt, a to je, dejme tomu, automobilový průmysl, ve jménu zcela pofidérní kauzality, která může, ale nemusí být pravda, kde jako ten lidský podíl může hrát určitou roli, ale zároveň víme, že pravděpodobně nehraje tu hlavní roli a jiní nám říkají, ne, tak to není a bohužel jsou to ti, kteří jsou na pákách moci a mohou provádět věci, které jsou škodlivé, abych se vyhnul slovu zničující, pokud o ekonomickou budoucnost tohoto kontinentu. Vezměme to tak, že z logiky věci se jedná o určité cítění špatného svědomí za vlastní blahobyt. To jistě může být, to jistě může hrát svoji roli, ale ti, kteří tenhle ten pocit mají, jsou pro mě nedospělí a intelektuálně nezralí. Těm chybí potřebný realismus, promiňte, že to slovo používám, ale prostě ten člověk, který cítí něco jako morální povinnost něco nahradit, tak si tuhletu příčinnost musí opravdu velmi dobře objasnit. A musí se i vystavit kritice těch, kteří říkají, takhle to není. Tím, že teď uděláš dobrý čin na místě X, tím určitě neodstraníš něco, co jinde bylo špatně. Abych to řekl hodně plakativně, často je to používáno právě ta morální povinnost bohatého západu v migrační krizi. My jsme, říkají oni, zodpovědní za to, co se děje v Africe, my jsme neudělali dost, nebo dokonce děláme pravý opak toho, jak těm zemím pomoci. A proto jsme povinováni něco takového udělat. To ještě pořád je aspoň jakási příčinnost. Mnozí dělají tohleto, tu vítací politiku víceméně instinktivně. A já jim na to odpovím, víte, neexistuje morální povinnost k sebevraždě. A někdy to ale tu sebevraždu připomíná, to, co se děje v Evropě. To je velmi zajímavá myšlenka, protože mně připadá, že se stalo následkem globalismu. Globalismus a všeobecné rozšíření služeb a komunikace napříč celou planetou, urychlení komunikace napříč celým lidstvem. Tak připadá mi jako následek toho, že se cítíme povinni a odpovědní za jakékoliv události, které se dějí kdekoliv na planetě. Bohužel, nebo bohu dík, je to jedna z věcí, kterou jsem nikdy nepocítil, ale vnímám ji ve svém okolí a především v metropolích a ve velkých městech. Čím více multikulturní, nebo nebudu požadat ošklivé slovo, čím více mezinárodní, cokoliv, jak to říci, turistické centrum, čím větší turistické centrum, tím více lidí se chová takovým způsobem, jako kdyby neměli konkrétní národ, nepatřili ke konkrétnímu národu, ale jako kdyby patřili k jednomu globálnímu planetárnímu tažení a jako by byli odpovědní za cokoliv, co se na planetě děje. A z nějakého důvodu v nich bohužel, a teď mluvím o nich, ačkoliv jsem je nedostatečně specifikoval, v nich kvete něco ve smyslu, mám právo na to, vy jste mluvil o morální povinnosti, ale mám právo na to chtít po někom jiném, aby se choval jinak. A to je rostoucí tendence napříč naší celou západní kulturou. A to je, mně se to přijde úplně antipravičáctví, řeknu. Nepřijde mi to jako levičáctví, připadá mi to jako antipravičáctví pomalu, ačkoliv vím, že tohle rozdělení nemáte rád. A tady sílící morální přesvědčení jednotlivce, že může vyžadovat cokoliv po jednotlivci jiném. Tedy určitá silnější a silnější oslabování jedinečných práv jednotlivce pro vyšší dobro. Což já věřím, že já jsem byl přesvědčen o tom, že tohle už jsme si jednou prošli, ale nevěděl jsem, že přijdou věci jako klimatická změna. Tedy ne, že přijdou, že je pocítíme, ale že přijdou tak silně do médií, do vládnoucí garnitury a politického diskurzu. A nevím, kam tohle to vede. A nedokážu si představit a vůbec predikovat, jak bude vypadat běžná komunikace lidí za 10 let nebo 20 let. Jak bude moc
do nich vloženo ten diktaturní posun, řekněme, v tom Green New Dealu od se mluví o ekocidě. Mluví se o tom, že by mělo být trestné chovat se proti přírodě, což je jako logické, na druhou stranu je to lehce vyložitelné. Kam to vede? Jak bude vypadat? Evropská unie, mluvme jenom o Evropě. Kolik svobody si s aktuálními trendy dokáže udržet? Já na to velmi rád zareaguji, jenom bych chtěl na začátek říct, byste začal často používaným argumentem nebo popisem situace, to zná to vědění o tom, co se děje ve světě, jako by vynucovalo odpovědnost za všecko to, o čem se dozvídáme. V podstatě. Prosím? Ano, v podstatě ano. V podstatě normální lidský instinkt pomoci, když vidím, že někomu se vede špatně, dává ale smysl jen tehdy, když můžu kontrolovat, to znamená měřit účelnost té mé pomoci. Znamená, když se něco děje příliš daleko ode mne, tak ta pravděpodobnost, že moje pomoc měřitelně pomůže, je mnohem menší, než když pomáhám tam, kde žiju. Když pomáhám starým chudým lidem, matkám, samoživitelkám, jako bych dělal totéž pro lidi tohodle typu, kteří žijí velmi daleko. A navíc mám velkou záruku efektivnosti změny toho neuspokojivého stavu. A to jsou poměrně jednoduché myšlenkové operace. A mě zaráží, že právě lidi, a to jsou často ti, kteří jsou sociálně vědně vzdělaní, nejsou schopni tuhletu myšlenkovou operaci opravdu dovést do konce. Intelektuálně si zvážit, ano, když dělám něco v mém městě, tak je to něco, co můžu opravdu den ode dne ovlivňovat a měřit. Zatímco když demonstruji pro něco nebo posílám peníze někam, tak ta moje možnost měřitelně změnit ten nešvar, ten nedostatek je minimální. Tak se dostávám k tezi, že internetizace a všeobecné zrychlení komunikace pomocí technologií vede k tomu, že vzniká falešný pocit, že jsem schopen ovlivňovat, nebo tedy dostávám zážitky tak živé, jako kdybych byl přítomen všude. A vzniká falešný pocit, že jsem za tyto věci odpovědný, má nečinnost ve mně vyvolává vinu a spolu zodpovědnost. A tedy, že vlastně sílící napětí ve společnosti a sílící tlak společnosti na to, abychom řešili a zasahovali na místech planety a řešili problémy planety, které se nás absolutně netýkají, může být následkem technologizace. Jako například rychlost spojení v arabském jaru pomáhala s demonstracemi a tak dále. Určitě. Ale zároveň očekávám právě od lidí vzdělaných pochopení pro to, že ve světě přesyceném informacemi je naprosto centrální být schopen některé informace prostě vědět, ale vytěsnit z mého rozhodování, protože vím, že ty informace mě vedou právě tam, kam říkáte, to znamená do té slepé uličky, tak říkajíc nekontrolovaného soucitu, který nakonec nemá vůbec žádný efekt. Jenom je to takové jako pohoršení, pobouření, bolest, nebo co já vím, a pro lidi, kteří jsou vzdělaní a kteří z toho vzdělání odvozují i nároky na určitou pozici ve společnosti, od těch lidí očekávám, že jsou schopni i toho říci si, ano, to všechno vím, ale to vědomě neguji, protože to nemůžu ovlivnit. Ten smysl mojí činnosti jako lidská bytost nabývá teprve tehdy určitou plausibilitu, když si vyberu z těch mnoha neuspokojivých jevů ten, který je v mých očích, z mého hlediska, z mé pozice, zároveň nejakutnější a zároveň ovlivnitelný. Znamená, nestačí jenom to, abych měl pocit, že se dějí hrozné věci. Já musím zároveň vědět a intelektuálně zvážit,
jak to mohu ovlivnit. A když to nemohu ovlivnit, tak je to jako když prší a já proti tomu neudělám nic. To znamená, hledám si něco, kam moji dobrou vůli dám, něco, co je závažné a co můžu ovlivnit. Vy jste se předtím ale ptal na to, co bude z Evropské unie a z její svobody za 10 let. Já si myslím, že tahle otázka i na pozadí toho New Green Deal, jak pojmy ještě k tomu vypůjčené mají motivovat, nechápu, ale dobře, že mezi tím, než něco takového se vůbec rozjede, tak zažijeme zásadní přesun v celkové globálně ekonomické struktuře Západu. To znamená to, co já předpovídám v mých textech, a sice ta či ona forma, o tom bychom se mohli bavit, ale pak to bude hodně technické, ta či ona forma prasknutí té bubliny, která vznikla z různých důvodů, ale která tady prostě je, k té dojde v krátké době. To znamená, všechny tyhle ty iluzorní představy o tom, že třeba jako Great New Deal, budou překonány tím, že třeba budeme muset bojovat o to, abychom zachovali vůbec západní civilizaci v elementárních strukturách toho, jak ji známe, jak bychom ji chtěli mít. To si myslím, že nás vyléčí právě z těch iluzorních představ o tom, co všecko bychom měli a za co všechno jsme zodpovědní. A nebude to jednoduché a nebude to jistě procházka růžovým sadem, ale myslím, že to bude ozdravující pro naši civilizaci, která je tak bohatá, že začíná hloupnout. Dokážeme být trošku specifičtí, protože pokud jde o tu iluzorní představu, tak pro mě je iluzorní představa 2050 uhlíkově neutrální Evropa. To je příliš vzdálené. Pro mě je konkrétní představa finančního kolapsu 2020 podzim, 2021, nejpozději 2023. To je to, co nám bezprostředně hrozí. Jestli to bude vyvolané kolapsem na burzi, jestli to bude vyvolané bouřemi nespokojených lidí a la žluté vesty, jestli to bude vyvolané tím, že jedna země vystoupí z eurozóny, dejme tomu Itálie, a celý ten domeček z karet se rozpadne, je potom už vlastně jedno, co bude ta poslední kapka. Ale my se nacházíme na pokraji téhleté krizové situace. My se na tom pokraji nacházíme již dlouhá léta, ale právě to, o čem jsme mluvili na začátku, že se ta evropská myšlenka vždycky nějakým způsobem opřela o něco, zapevnilo se to něčím, co vlastně nebylo předvídáno, ale stálo hodně peněz, nás dovedla až na ten okraj propasti. Na něm teďko jsme a balancujeme. A když budeme mít hodně velké štěstí, tak to nebude zvláště dramatické, ale zásadní změny to budou. A bavíme se o stále nevyřešených finančních problémech Jižní Evropy? Nejenom, ale taky. My se bavíme i o tom, v jakém stavu je vlastně francouzská společnost. My se bavíme i o tom, co vlastně s Evropou dělá masová migrace. My se bavíme i o tom, jakou roli hraje Čína a její vůle a schopnost skupovat evropskou technologii, tu, která ještě zbývá. My se bavíme i o tom, že v zemích, jako je Německo, se vlastně za potlesku části vlastního obyvatelstva podřezává automobilový průmysl, osa blahobytu té země. To jsou všecko elementy, které možná každý sám o sobě potom může být tou poslední kapkou. Já nevím, která to bude, ale ta konstelace je taková, že se jisté formě krize a doufujeme i katarze, prostě té se nevyhneme. Je to neustálý tlak na snižování vlastní konkurenceschopnosti, která je z nějakého důvodu považována za špatnou. A z nějakého důvodu mi připadá, jako kdyby krize 2008 nebyla dostatečně tvrdá. Zatímco v době, kdy ta krize probíhala, jsme se neustále bavili o tom, jak příšerně tvrdá je a tak dále, a tak dále. Došlo k několika imaginárním událostem, které imaginárně nechaly celou krizi zmizet. A ve skutečnosti ta tvrdá vůbec nebyla, protože představa, že 10 let od tak tvrdé největší krize budeme v tomhle stavu, kdy vlastně mluvíme už jenom o tématech, které mají snížit naší konkurenceschopnost. Tak to za mě vypovídá o tom, že jsme udělali něco velmi špatně. A za mě to něco velmi špatně je Evropský záchranný mechanismus, který vlastně přinutil jednotlivé státy
ručit za dluhy ostatních států. Doufám, že ano, vykládám ho správně. No, no. A je to něco, co vlastně porušilo základní smlouvy Evropské unie. A připadá mi, že vytvořilo, že tím bylo vytvořeno naprosto iluzorní prostředí, které dává pocit, že Evropská unie a eurozóna nemůže padnout, protože všichni ručí za všechno. A že je nekonečné množství peněz, které mohou být natisknuty. Je pravda, že Mario Draghi v Evropské centrální bance už to párkrát předvedl, že tisknout umí. Ale tohle z toho prasknutí bubliny přijde do hrozného a hrozivého ticha. Můžeme se bavit o elektromobilitě, o tom, že neustále ohrožujeme automobilky, které jsou klíčové především pro německou ekonomiku. Ale je tady určitě víc hrozeb, na které jste narazil. A jedna z nich je podle mě Francie. Přesně jak o tom mluvíte. To jsou naprosto nevídané sociální tlaky a nepokoje společenské, které zdánlivě nemají opodstatnění a kontext. V mainstreamu se o nich nemluví. A vlastně člověk vůbec neví, odkud přicházejí. Proč se Francie tak moc bouří? Proč není Macron oblíbený? Protože v prostoru od Macrona vidím jenom jeho velké státnické vize. Podepisování mezinárodních smluv a mluvení o společných evropských projektech, společné evropské armádě a podobně. Ale proč tedy probíhají tak masové protesty ve Francii? Co se tam děje? Ve Francii se děje v zhuštěné podobě a ve velké rychlosti to, na co je zaděláno v mnoha ostatních západních zemí, a sice velká příjmová rozpolcenost mezi poměrně malou vrstvou velmi bohatých a stále větší skupinou těch, kteří ztrácí. A ve Francii šli na ty kruhové objezdy a do stávek šli ti, kteří v tu chvíli, když Macron řekl, já na jedné straně zruším daň z majetku, a na druhé straně zvýším ve jménu ekologie daně, které se týkají přesně těch lidí. Těch lidí, kteří právě v provinci, to je to příznačné, to jste naznačil, že města žijí někde úplně jinde, na jakýchsi ostrovech blažených, aspoň tam města v Evropě, a zároveň i na ostrovech trošku pomatených, právě tou blažeností, jakoby opojených tím, co to město vlastně umožňuje a co jim nabízí. Na venkově v provincii se odhrává skutečný život každé společnosti a ten skutečný život francouzské společnosti je život těch, kteří prostě to auto potřebují, aby mohli jet na tu svoji mizerně placenou práci, protože jinou nedostanou, protože ty molochy urbánních metropolí samozřejmě stahují to výnosné do svých tenat, na ten svůj ostrov. A to, co zůstává na okraji, na periferii, je něco, co je samozřejmě méně cenné a méně zaplacené. A ti lidé jsou odkázáni jenom na tohleto. A to je prostě pro tyhle ty lidi není cesta k ústupu. Oni tam není možnost o něčem vyjednávat. Oni nemají už vůbec co ztratit. A to, že do té doby, než teď začaly ty stávky znovu, to trošku utichlo, neznamená to, že se ten podklad toho problému nezměnil. Macron nakonec stál ten dočasný mír 10 miliard eur, které vlastně chtěl ušetřit, ale ten mír nenastal. A podstata konfliktu zůstává. A to je podstata konfliktu, který existuje i ve všech ostatních rozvinutých západních společnostech. V Německu také, ve slabší formě, v Americe docela výrazně. Dokonce bych řekl, že ti, kteří volili Trumpa, jsou z větší části postižení právě tímhletím problémem. A on svým způsobem kanalizoval zničující potenciál těch nespokojených v provincii tím, že našli najednou figuru, která věrohodně tvrdí, že je zastupuje. Takže to je problém, zásadní problém, řekněme, oprávněnosti kapitalistického pořádku v jeho současné formě. Oprávněnosti kapitalistického pořádku. To znamená zdůvodnění, proč je to správné. Já jsem zapálený přívrženec tržní ekonomiky, hlavně proto, že jsem realista, že vím, že nic lepšího nemáme. Ale
To ještě neznamená, že nevidím, že jsou tady mezery, které je třeba nějakým způsobem vyplnit. A o těch mezerách mluvíme, když mluvíme třeba o té prohlubující se nerovnosti mezi více a superbohatými a zbytkem společnosti. Teď nevím, co se z toho úplně odnes. To znamená, máme tady neustále se rozvíjející se nůžky, máme tady... Já se tím možná dostanu k tomu, o čem jsem vám psal, a to je tvorba nové aristokracie. To je moje opět teze, kterou si z toho odnáším, z toho světa kolem mě. A připadá mi, že se určitým způsobem pohlo... Jsou tady lídři na evropské úrovni, jsou tady lídři na úrovni mnoha států, mnoha národních vlád, které považuji za jdoucí ruku v ruce s nadnárodními korporacemi a nadnárodními mediálními domy, které utvářejí, dle mého názoru, zvláštní novou aristokracii. Já ji nazývám jakousi levicovou, ale to je takové mé slabé označení, které nemá reálně nějaký podtext. A u nás, například v České republice, nepovažuji vládnoucí garnituru, ale především ani prezidenta za součást této aristokracie. A možná to je ten důvod, proč je natolik nenáviděn a tolik oponován v médiích. Oponován takovým způsobem, který už nepovažuji za přijatelný nebo za odpovídající tomu, jaké činy z jeho strany přicházejí. A pokud se bavím o té nové aristokracii, tak jsou to lidé, kteří kontrolují mainstreamová média a veřejnoprávní média. K tomu připočítávám lidé, neviditelné lidi, kteří kontrolují obsah na sociálních sítích. A k tomu nějakou část, řekl bych, že menšinovou, ale velmi slyšenou a velmi často proklamovanou právě v těchto médiích, politické reprezentace. A to jsou lidé, kteří za mě jsou všichni na jedné vlně v tom, že politická korektnost je pozitivní záležitost. Že je to věc, která by měla v prostoru být nastolena. A tady absolutní sterilizace veřejného prostředí, kde se právě lidé mimo tato blahobytná centra měst, vlastně kam se tyto lidé vůbec nedostanou. A v tu chvíli se dostáváme k tomu, že se do prostoru, který si společně platíme ve formě koncesionářských poplatků za rozhlas, koncesionářských poplatků za Českou televizi. A k tomu kompletní mediální servis mainstreamu a soukromého, tak je ovládán jenom velmi malou skupinou lidí, neustále se mezi sebou se dobře znající a s nimi spřátelených politiků. A ten zbytek je jakkoliv postupně označován za odpad, za nacionalisty, za lidi, kteří nemají úroveň. A pak to ale dopadá tak, že je najednou prohlasován Brexit a nikdo neví proč. Vyhraje Trump, nikdo neví proč. Vyhraje Boris Johnson, nikdo neví proč. A dochází k tomu, když už se to děje několik let. Protože když jsme to sledovali před pár lety, tak jsme to komentovali tak, že média schválně se snaží nepřijmout realitu. Ale teď už ji musí vidět sami. A stále nedochází k žádné flexibilitě z jejich strany. Připadá mi, že už se v podstatě ani nehrajeme na to, že se jedná o veřejnoprávní médium, ale jedná se o nějakým způsobem, budu mluvit například o České televizi. Připadá mi, že zastává konkrétní politické stanovisko, které je jednoznačně po několik let tlačené a odmítá, jak to jenom říct, odmítá se přizpůsobit tomu, že lidé jsou tady mnoha názorů a že i oni mají svou část viny za to, jak nerovnoměrně zkreslují popis reality. Takhle bych to zkusil říct. To je pro mě nová aristokracie, která nemá praktickou vládní moc, ale má neuvěřitelnou moc informační. Na tom je jistě hodně pravdy. Já bych to ale přece ještě trošičku zvěcnil, protože to, co tady popisujete, je něco, co existuje v každé společnosti. Boj o moc, boj o to, kdo určuje agendu, kdo určuje to, co je důležité, kdo určuje i zároveň to, jak se to má, jak se s tím má zacházet a kdo určuje to, kdo za to zaplatí. To jsou ty tři, ten, kdo určuje klima je problém, klima musíme řešit tak a tak a tak, daně, zničení automobilového průmyslu a tak dále. A zaplatit to musíte samozřejmě vy. Že jo? To je celonárodní úloha, ne-li globálního charakteru. A o tenhle ten boj šlo vždycky v každé době.
Když to ještě byla opravdová aristokracie a prostě král z boží vůle, tak měl ještě k tomu ty své kazatele, kteří mu říkali, ano, on má pravdu a je třeba ho poslouchat, jinak přijdete do pekla. My máme dneska přestrukturování, pokud jde o ty kategorie, ale o totožnost problému. Teď jde o to, kdo dneska, z jakého titulu, jakým právem určuje, co jsou hlavní problémy, jak se mají řešit, tak kdo za to bude platit. A momentálně je to ta kazatelská vrstva v médiích, je to ale zároveň i lobbystická část podnikatelských vrstev a jsou to politici, jistě ne všichni, ale velká část, protože to není nějaký bashing, nějaké pronásledování politiků, to je v podstatě popis toho, co se normálně v politické třídě vždycky děje. Že ti, kteří se vzedmou, dostanou do určité pozice, tak ji třeba získají ve jménu idealistických hodnot, ale dříve nebo později začínají používat stále více ve jménu svých vlastních zájmů. To je obecně lidské, takže já to těm lidem vůbec nevyčítám. Oni se chovají jako normální jedinci a tenhle ten proces, který se v politologické literatuře popisuje jako oligarchizace, to znamená ti, kteří vládnou, vládnou ve jménu něčeho, ale postupně si osvojí ty mechanismy moci tak, že vládnou ve jménu sebe sama. A jak říkám, to, já to vůbec nekritizuji. A ti, kteří jim k tomu dodávají hesla a kteří interpretují jejich chování tak, jak ho interpretují, to jsou ti moderní kazatelé v dnešních médiích a ani to nekritizuji. Já prostě chápu přesně ty mechanismy, ty tady jsou. Teď jde jenom o to, jak s tím budeme zacházet, jaké šance máme. Tenhle ten kartel, který tady logicky vznikne, jaké šance máme tenhle ten kartel nějakým způsobem mu připomenout, co jsou vlastně jeho skutečné úlohy. A můj oblíbený Frido Pareto hovořil o koloběhu elit. To znamená, přijde nová strana, která tím, že říká, to je všecko špatně, my to uděláme líp, se dostane nahoru, řekněme, dejme tomu AfD v Německu. A to je třeba si říct, v tu chvíli, když se, dejme tomu, jednoho dne oni dostanou nahoru a budou vládnout a udělají pořádek, tak je jenom otázka času, kdy oni sami začnou zneužívat svoji moc ve svůj prospěch. Takže to je něco, proto říkám, to je něco, co je naprosto běžné, typické pro lidskou společnost, pro mocenské vazby, pro hierarchie, něco, s čím prostě musíme žít a úloha lidí, jako jste vy, jako jsem já, jako je spousta ostatních, je prostě na to upozorňovat a pokoušet se najít nějaká řešení, ale určitě nám nepomůže, to vy to neděláte, já to určitě nedělám, se nějakým způsobem neuroticky rozrušovat. Kvůli tomu to je normální boj o moc. To je soupeření o to, kdo řekne společnosti, co je důležité, jak to dělat a kdo to zaplatí. A v tomto soupeření je momentálně konstelace front taková, jaká je. Já osobně si myslím, že ta situace lidí ve veřejnoprávních médiích není vůbec záviděníhodná. Oni jsou v podstatě v pevnosti, kterou jakž takž brání, ale zároveň na ní doráží vlny sociálních médií, které jim vlastně berou tu interpretační monopolní pozici. Ano. A tím pádem jim i znemožňují nebo minimálně stěžují dominovat to veřejné mínění tak, jak to kdysi bylo zvykem. A proto samozřejmě se snaží přesvědčit své politické přátele, aby odsouhlasili potřebné zákony, které ty sociální média opět trošičku jako spoutají a něco se zakáže, něco se zruší a tak dále. Ale opět, to je normální konstelace boje o mocenskou pozici a my jsme její součásti a ti, kteří si o sobě myslí, že patří k elitě, tak to pro mě automaticky znamená, to jsou ti, kteří chtějí téhle zemi a jejím lidem sloužit, mají povinnost nést kůži na trh. A to děláme, vy to děláte, já to dělám. A můžeme mít úspěch, nemusíme, ale každopádně je to naše povinnost se o to snažit.
To je krásné vnímání povinnosti. Pokud se ovšem bavíme o tomhle souboji a neustále se opakujícím vlastně lidském přístupu k moci, tedy chci ji získat, chci něco změnit a následně se stanu tedy člověkem, který se snaží udržet. A to se mění s technologií, nebo tady princip zůstává, ten koloběh zůstává, ale mění se technologie a mění se podmínky a forma, jakou se to stává. A my jsme se tady bavili před podcastem o internetizaci společnosti. A vy v tomhle tom máte o něco tvrdší názor než já. A nečekal jsem takhle negativní. Považujete to za velkou chybu, jak jste řekl. Je to tak? Já považuji tu jednokolejnost internetizace za velikou chybu, protože vždycky je dobré mít tak říkají záložní orgány. Byl to, myslím, Nassim Taleb, který v té své krásné knižce o labutích řekl, z hlediska naivní optimalizace je ta, která vsadí jenom na jednu kartu. Z hlediska naivní optimalizace jsou dvě plíce zbytečné a dvě ledviny také. Proč bychom měli živit ve svém těle dvě ledviny, když jedna tu práci udělá taky? A v tu chvíli, když ta jedna selže, tak selže všechno. A tak asi selže, jako selhal systém v OKD minulý týden, kde se prostě nemohlo těžit, protože někdo hacknul jejich systém. A teprve teďko, pokud vím, se jim podařilo postavit interní systém, který opět umožní obnovení těžby. To je jenom malinký příklad toho, co to znamená, když ta společnost se ve jménu rychlosti, jednoduchosti, elegantnosti, modernosti a nevím co, čeho všeho zbaví záložních systémů. Záložní systémy stojí peníze. Záložní systémy nejsou zadarmo, ale když potom ten hlavní kiksne, tak tady jsou záložní systémy. Když nejsou, tak máme velký problém. A ten úplně klasický záložní systém, o který já se snažím nejvíc bojovat, je finanční hotovost, to znamená papírové peníze. V tu chvíli, když budeme mít všichni bezkontaktní karty, tak to je bezvadný, je to elegantní, můžeme úplně všechno, ale stát taky. Stát o nás ví, co chce, stát nás může kdykoliv zdanit jenom kliknutím. Stát může s našimi penězi dělat, co se mu zlíbí. A my jsme ztratili jednu z posledních výsp naší svobody. A to je tak jako zhuštěně moje filozofie ohledně toho, co internetizace společnosti vlastně znamená a jak je dvojsečná, když nejsme schopni, protože je tak hezká, moderní, zajímavá, já nevím co všechno, když nejsme schopni rozeznat rizika, která právě ta jednokolejnost sebou nese. Takže zrušení hotovosti znamená zrušení svobody. To je cesta ke zrušení svobody, ne nadarmo. Paní Lagarde právě nedávno řekla nástupkyně Draghiho, a právě nedávno, co to je za nesmysl, ještě hotovost. Existuje spousta... Opravdu? Jistě. No, to je její jako deklarovaný cíl zrušení hotovosti. To se všechno dá údajně velmi přesvědčivě zdůvodnit, ale proti všem těm důvodům, které ta strana zrušme hotovost uvádí, je možné argumentovat proti ním. A ten poslední argument je ten, když nemáte jako obyčejný člověk se svými penězi, které jste si poctivě vydělal a zdanil, možnost dělat, co chcete, aniž by vám koukal na prsty stát, kde, kdy, kolik kupujete. A eventuálně vám v případě, a ta nouze může nastat, zdanil to, co máte, protože prostě euro je potřeba zachránit. Všichni víme, že je potřeba zachránit euro, to je jasná věc. Padne Evropa, padne Evropa, tak prostě o čem mluvíme, to je stejné asi jako klima. Tak vás zdaní ve jménu eura. A vy můžete psát protestní dopisy, nebo nevím co, nebo jít demonstrovat, ale je vám to nic platné. Tak. Ale v rámci vašeho pohodlí to rovnou strhnou z vašeho účtu. No samozřejmě, oni vás tím nebudou ani zatěžovat. Nějak zvlášť, no. Jistě. A tak postupně vlastně člověk jednoduchou logikou jde k tomu, že peníze jako takové nebudou potřeba, protože vaše potřeby už přece stát velmi dobře zná a pro budoucí generace... Pokryje je podle vašich zásluh. Máme už... A jsme v Číně.
a jsme zpátky tam, kde jsme byli v komunistické společnosti. Všechny cesty tam nakonec vedou. Jakmile se stát začne o něco starat a kontrolovat. A to je ten stát, který nemá opravdovou kontrolu. My prostě jsme v situaci, která je skutečně komplikovaná, myslím jako společenská vládnutí jako takové, ale která zároveň je uměle zkomplikovaná. A oproti těm dvou výzvám stojí státní aparát, který, a tomu nevyčítám, neříkám, jsou to hlupáci, neschopní, co já vím, oni mají prostě velké problémy zvládat realitu. A proto si ji snaží zjednodušit tím, že některé rušivé elementy, jako je třeba občan, chtějí dostat pod kontrolu. A zrušení hotovosti je jeden z těch možností. No, protože když už se bavíme o té internetizaci, tak dá se říct, že už dnes máme dostatečné modely. Pokud jsme schopni sebevědomě tvrdit, že máme matematické modely, které dokáží predikovat vývoj klimatu, což považuji za naprosto směšné, tak je asi od věci rovnou říci, že máme rozhodně matematické modely, které dokáží vypočítat, kolik kdo potřebuje jídla, ošacení, zábavy k tomu, aby žil ideální život, který dokážeme také spočítat. Možná by ty modely byly ideální použít jenom v počítačových hrách, ale věřím, že nalezneme v naší společnosti dostatek sociálních inženýrů a technokratů, kteří by se rádi pokusili tyto modely aplikovat na lidi. Ta myšlenka je docela rozšířená a vlastně i na první pohled jakoby věrohodná. Já znám dokonce to jméno, nebudu říkat, ale vlastně jeden z českých, řekněme, politiků střední úrovně jednou řekl velice jako pozoruhodnou větu, dejte mi dost čísel, já vám uřídím stát. A právě to nejde. Nebyl to Babiš. Právě to nejde. No, protože společnost je tak různorodá a my jako jedinci jsme tak nepropočitatelní, že buď to nám osekají tu nepropočitatelnost s tím, že nám prostě pomůžou, dovolí jenom tam a ne tam, a nebo jim tou naší nepropočitatelností zboříme politické systémy. Takže ta idea, že když budeme dost vědět, ta kateziánská iluze, když budu dostatečné množství vědět, tak jsem schopen nakonec všecko řídit, je mylný přístup. Správný přístup by byl spíše holistický přístup. Znamená, dívám se na ten systém zhora a vím, že systém jako celek je víc než jenom suma jeho částí a musím s ním podle toho zacházet. To znamená, jako první musím si vyškrtat představy o ředitelnosti všeho. Jenomže přesně jistě. Tu ředitelnost všeho, o to se snaží politická třída. No a v tom ještě možná větší problém, a to je to, že se prvek, který je sám sledován, se snaží sledovat. A my jako součást společnosti se pak snažíme ji popisovat, jako kdybychom byli bohové, kteří sedí nad ní, a jako kdybychom nebyli její součástí. Přitom ty samé jevy, které popisujeme, ale to je i problém, kterému čelíme my oba v tom, co děláme, je to, že jsme sami ovlivněni tím, co popisujeme. A vlastně pokud nevytvoříme nějakou elitu aristokratickou, nějakou polobožskou, kterou přestěhujeme na měsíc, přerušíme komunikaci a necháme je jenom vstupními daty analyzovat náš svět, tak se obávám, že jakékoliv pokusy o technokratickou kontrolu společnosti povedou vždy jen k brutálním omylům. A když jsme u toho, tak tady teď nešli pár dní terminály platební. A mě to jenom připomnělo tu smutnou realitu. Naštěstí jsem u sebe ještě nějaký cash měl. A to je to, že i v zemi, kde je systém natolik, vy to taky používáte, nadprodukční. Máme nadprodukci hmotných statků, především potravin a podobně, což je verze světa, ve které podle mě všichni naši předci vždy si toužili si to aspoň zažít, aspoň vědět, jaký to je, vybrat si, co jíst a podobně. I v něm jsme schopni vytvořit systém, který může vést k hladu a k nedostatku potravin. A pokud si vezmeme svět bez hotovosti, ale ono popravdě i teď, já jsem nad tím přemýšlel, banky drží kolem 1% svého majetku v keši. Tedy kolem 1% peněz, bývalo to tak, když jsem byl na ekonomce, kolem 1% peněz, které máme na běžných účtech, mívá banka v keši, nevím, jaké jsou zákonné normy. Část toho je v bankomatech. Teď už ale probíhá tak masivní
množství transakcí platbou kartou, že ty bankomaty rozhodně nejsou připraveny na to, aby lidé začali používat hotovost na běžné. Nemluvím ani o ranu na banky. Bavím se o běžném používání, nemyslím si, že by bylo připraveno dostatek hotovosti. V případě, že na pár dní vypneme na týden, vypadne síť placení kartou, co se stane? Všechno je just in time. Půlka lidí nemá zásoby na víc než den, na dva. Budeme tady mít nějaké bleskové hladomory? To asi ne, ale můžeme mít plundrování, když na to přijde. To jsou ostatně i představy spojené s blackoutem. Víš tedy, co jsem si řekl o OKD, tak zásobování proudem je zrovna tak napadnutelná elektronická síť, kterou potom jako nám nic dobrého nepřející cizí moc může se pokusit nějakým způsobem narušit. A pak tady máme plundrování. Máme ty zkušenosti z blackoutu z amerických měst, že prostě po pěti dnech končí civilizace. Ta skořápka dobrého chování se potom praskne, protože pak už je ta situace tak zdrcující a tak tlačí na ty jednotlivce, že potom zapomenou na dobré chování a chovají se tak, jak se chovali, dejme tomu, v nějaké prvotně pospolné společnosti. Ta naše civilizační skořápka je opravdu velmi, velmi tenká. A kompletně vybudovaná na technologii. A ta závisí na tom, že vláda a společnost naplňují takzvanou společenskou smlouvu. Že? Takové ta klasická poučka, král se stará o tvoji bezpečnost, ale odzbrojí tě, aby si neřešil svoji bezpečnost tím, že se bráníš sám, tak tě odzbrojí, ale za to ti slibuje, že budou vládnout zákony. A on se postará o tvoji bezpečnost. Když král v dnešní době není schopen se postarat o bezpečnost, tak se lidé samozřejmě chtějí, mají normální instinkt starat o svoji bezpečnost a své rodiny sami. A to zná to zaručení, dejme tomu pravidelného přísunu potravy, patří, je to součástí té nepsané společenské smlouvy. A když ji stát není schopen dodržet, a to jste naznačil, že tam jsou možnosti, že se to může snadno stát, tak v tu chvíli začíná vládnout tak, jestli bezvládí, bezpráví. Každý sám za sebe. No. Pořád se tady bavíme na úrovni, jako kdyby celý svět byl jeden velký propojený celek, což on už v podstatě je, ale nějak si v tom stojí národní státy a národní zájmy. A mně se moc líbil váš podcast a já si myslím, že není ani moc starý. Já jenom doporučím posluchačům váš podcast, vy ho máte i na YouTube, i na Spotify, Petr Robejšek, velmi jednoduše, tak se jmenuje ten kanál. A ten byl právě o národních státech a národních zájmech a jak si v tomhle vůbec stojí a jestli jsou přežitkem. Já osobně si myslím, že nejsou přežitkem a myslím si, že dokonce nikdy nebudou. Pokud nedojde k nějakému ideologickému větší očištění světa od národů. Tedy jako došlo, dejme tomu, za socialismu o snahy očistit od křesťanství nebo od náboženství jako takového, tak jestli nebude docházet k něčemu podobnému, jako je popírání českého národa a podobně. Jak si tam stojíme? Jaká je vůbec možná budoucnost pro národní zájmy jako takové? Já si myslím, že to vlastně vidí každý, kdo přemýšlí, že končící éra globalizace automaticky vede k renesanci národních států. A že dokonce ta globalizace končí z části proto, že globální pojetí sebou nese velké množství chyb a že naopak ta národní perspektiva je schopná lépe zaručit fungování společenského celku a řekněme konzistenci, stabilitu jeho existence. Jak bych to popsal? Víte, v podstatě jde o to, o čem jsme vlastně už mluvili na začátku, jak efektivní, to znamená, jak účinná je vaše činnost v různých celcích. A jestliže ten celek je definovaný tím, že většina těch, kteří se na jeho půdě pohybují, rozumí stejné řeči, má určité kulturní zázemí ve formě, co se má a co se nemá, co se dělá, co se nedělá, jakýsi tacit agreement, jakousi tichou dohodu nebo jistotu o tom, že všichni víme, že
když se někam vejde, tak se pozdraví a že se lidem nekradou peněženky na ulici, když to někteří dělají, ale my víme, že oni porušují právě tuhletu dohodu. Když je společnost vybavená společným jazykem, tímhletím společným kulturním rozměrem, když je zároveň vybavená i elitou, která je zodpovědná konkrétnímu množství lidí, kteří je, byť i třeba příliš málo často, ale volí a tím pádem jim vystavují účet za to, jak se chovali a nechovali. A to ta elita ví, to znamená, má určitý ve smyslu sebezáchovy a vlastního udržení vlastní moci, má určitý zájem na tom, aby se chovala tak, jak si to přeje ta měřitelné množství lidí, kteří patří k národnímu státu, tak máte zaručenou, řekněme, maximálně možnou míru efektivity v lidské společnosti, která jinak sama o sobě je vystavená tendencím k rozpadu. Ta druhá věta termodynamiky, která říká prostě všechno, co existuje, má tendenci se rozpadat, je v rámci národního státu, který má ty předpoklady, o kterých jsem hovořil, a možná některé další, proti ní se můžeme vzepřít, proti tomuto, této tendenci k rozpadu se můžeme vzepřít tím, že právě spolupracujeme na tom, abychom stabilizovali to, co máme. Když tenhle perspektivu rozšíříte na nadnárodní struktury, jako je třeba Evropská unie, a to je, řekněme, hodně racionální důvod pro to, proč ten systém nemůže existovat, tak ztratíte tuhletu vazbu odpovědnosti těch, kteří vládnou, vůči těm, kterým vládnou. A tu možnost těm, kterým je vládnuto, zbavit se těch, kteří vládnou. Ta je mnohem vzdálenější než v tom jednom malém národním celku. A to jsou prostě elementy, které znemožňují nadnárodní struktury, nebo respektive deklasují, oslabují jejich účinnost a vysvětlují, proč je národní stát efektivnější a smysluplnější instituce než nadnárodní celky. To zní ale, jako kdybyste popíral smysl těchto nadnárodních celků. Ale já osobně jejich smysl vůbec nepopírám. Ačkoliv uznávám, že OSN je poměrně slušná manéž, tak já nepopírám určitou tendenci. Naopak mám vlastní tezi, která říká, že se zrychlujícím se sestavem efektivity komunikace mezilidské a rychlostí přenosu informací se také zvyšuje potřeba lidí a lidské společnosti uzavírat stále širší a širší celky a stavět vyšší a vyšší patra jejich naší hierarchie. Tedy, že národní státy, dříve byly vesnice, pak města, pak městské státy, státy a pak už celokontinentální aliance, které už tady několik století tady nějakým způsobem fungují. A teď už se dostáváme i do stavu, kdy máme celoplanetární nějaké organizace. Světovou banku, Mezinárodní měnový fond, OSN, UNICEF a tak dále. To jsou už organizace, které nejsou nadnárodní, to už jsou celoplanetární. A já jejich existenci, jejich smysl vidím. A já osobně se... Takže ho vidíte taky. No, samozřejmě, ale to je něco jiného než superstát. To je něco rozhodně. Jiného, a to je ono, to je ty organizace jako takové mají samozřejmě své velké oprávnění k tomu, aby se řešily konflikty, vyrovnávaly zájmy. Jakkoliv pochybná ta efektivita právě u OSN je, ale dejme tomu, pokud je o Světovou banku nebo Mezinárodní měnový fond, tak tam jsou aspoň teoreticky možnosti, jak ty funkce opravdu docela dobře plnit, ale pokud je o superstát, to je úplně jiný pár bod, jak se říká v Německu, to je něco úplně jiného, ta ambice je mnohem větší, ten kontrolní nárok je mnohem vyšší, tudíž neuskutečnitelný, jinak než za cenu znehodnocení role národních vlád. Ale ty národní vlády jsou ty, které může občan, jako vy a já, víceméně bezprostředně ovlivňovat. To znamená, on může jim říci, tak tohle chceme, ale tohle to nechceme. Ta vzpůrnost středoevropských zemí přijímat migranty podle kvót. Ta není založená na tom, že by ti vládci byli tak osvícení, které tady máme, to je založená na tom, že cítí ten tlak lidí, kteří říkají úplně jasně, my to nechceme.
A oni se podle toho chovají, tak funguje demokracie. Ale na evropské úrovni, na úrovni Evropského parlamentu ten tlak už je cítit velmi slabě. No, na Evropský parlament je sám o sobě tak slabý, že to je celkem jedno, co je tam cítěno slabě nebo silně. Daleko důležitější je, jak cítěno je to v Evropské komisi a v Radě ministrů. Tam je to samozřejmě pociťováno jako pěkná drzost. Nedávno se právě projevil lucemburský ministr zahraničí Asselborn, který je vždycky pro nějaký vtípek dobrý, který řekl tak těm, kteří nechtějí přijmout migranty, to tak opotřebovaný argument, že už to až bolí, ale přesto si nebyl, přesto se ho použil, těm škrtneme dotace. On dobře ví, že to ze smluv není možné. To se už, o tom se už přesvědčil pan Gabriel, bývalý šéf sociální demokracie v Německu, o tom to všichni dobře vědí. To znamená, to je argument jenom pro novináře, kteří nejsou dost informovaní, nebo já nevím z jakého důvodu, aby ho přinesli, ale ten nemá vůbec žádnou relevanci. Z čehož plyne, že oni si opravdu s tímhletím, s těmi třemi státy, které se vzpírají, nevědí rady. Ale oni si ve skutečnosti nevědí rady s námi. To, až se jednou bude psát historie Evropy za 50, za 100 let, tak ti historici, kteří nebudou politicky korektní, já doufám, že tehdy už politická korektnost nebude fungovat, tak napíšou tyhle ty tři národy, a vezměme k tomu i Slováky, protože oni myslí stejně, ty zachraňovali západní civilizaci, když na to přišlo, protože oni se vzepřeli její sebevraždě. To já nezažiji, ale jsem si jistý, že něco takového bude. Vidíte nějaké ohrožení svobody slova, když jsme u... Ne, samozřejmě, ale o čem to mluvíte? Ne. Tak samozřejmě, my jsme to už nakousli, že ten problém je v tom, že doposud vlastně existoval kanál nebo zdroj sdělení, a příjemci, to znamená vláda a občané, a mezi tím byl ten uzel, který prostě to všechno předával. Zejména z hora dolů, ale taky někdy i z dola nahoru. A to byla média té tradiční verze. A to dlouhou dobu plnila spolehlivě, nikdy ne ideálně, protože prostě objektivitu nemůžete čekat od nikoho, ale dokonce ani my dva nejsme objektivní úplně, ačkoliv to nerad říkáme. To tak. Máme prostě svoji vlastní historii, svoje vlastní přesvědčení, svoje vlastní názory. Takže objektivita je něco, co se nedá očekávat, ale v každém případě se dá očekávat, aby ten, který říká to, co vláda sděluje občanům, nezačal říkat to, co vláda má dělat, to začali říkat. Jo? Ten problém, abych nebyl adresný v Čechách, ten problém třeba BBC, která teď má velké problémy s Borisem Johnsonem, který říká, proč by se to vlastně měli financovat. Právě proto, že oni se k němu chovali tak, že bylo úplně jasné, že chtějí kohokoliv, jenom ne jeho vítězství, a dávali to tak zřetelně najevo, že to nemohlo nikomu uniknout. To znamená, do té doby, dokud média jenom sdělují to, co se odehrává, když jsou opravdu jenom ten kanál, jenom ten prostor, kterým prochází informace a přitom velmi pečlivě odlišují od zprávy a komentáře, ano, tak je všechno v pořádku, ale oni převzali, a já jim to neberu za zlé, protože ta šance je samozřejmě lákavá, oni převzali roli těch bývalých kazatelů. Že? Oni sdělují lidu, co má věřit, co si má myslet, a vládě říkají, jak má vládnout a o čem. A najednou se stali velmi mocní a do toho prásk přišel internet. A teď je to velký problém, protože ta moc se zase najednou rozplývá. Začalo se demokratizovat obsah, interpreti přestali mít monopol na interpretizaci informací, přesně jak už jste uvedl. A dochází k zajímavým jevům, přesně jak jste teďka říkal, a to je k tomu, že samozřejmě veřejnoprávní médium nemůže říkat, co má vláda dělat. Ale může neustále opakovat a opakovat a opakovat témata, která jsou podle nich důležitá. Řekněme, opět budu tady jak kafemlejnek, ale klimatická změna. A budou to opakovat tak dlouho, až vytvoří bublinu a
imaginární svět, ve kterém jsou relevantní pouze politici k tomu tématu, kteří ho řeší. A což je jenom nějaká skupina politiků. Jiní politici se snaží například vyřešit problémy společenské v severních Čechách, jiní problémy nezaměstnanosti ve východních Čechách. Ale těm tam nedáme prostor, protože v České televizi nebo ve veřejnoprávním médiu máme teď toto téma jako hlavní a politik, který se tomuto tématu věnuje, dostává mnohem více prostoru, který je pravděpodobnější, že vyhraje volby. A ve chvíli, kdy si někdo tohle uvědomil, tak zjistil, že sice se, ano, mají problém s konkurencí, především díky internetu, ale zároveň už je nikdo netrestá za to, že zneužívají svoji moc. Protože se snižováním povědomí, snižováním pozornosti k velkým mainstreamovým médiím a ke vzniku alternativ si na druhou stranu tyto dříve monopolní média přestali dávat pozor na to, co dělají a už vlastně otevřeně straní, komu straní a komu se... Přičem, že jejich moc klesá, to je to podstatné. Že ten volba Trumpa je jasný důkaz, stejně jako vítězství jako vůbec od souhlasení Brexitu a posléze tedy Johnsonovo vítězství. Na druhou stranu je třeba prostě... aby nám nikdo nemohl vyčítat, že jsme jenom super kritičtí. Ti, kteří říkají politikům a společnosti, co má dělat, prostě agenda setting, ti, kteří říkají, to jsou ta témata dneška a říkají to samozřejmě podle svého gusta, podle svých zájmů, podle svých představ, oni plní to vákuum, které zůstalo po víře. Oni jsou ta kněžská vrstva současnosti, já to neříkám ironicky, oni, je poptávka potom, aby někdo lidem řekl, to je číslo jedna, to je číslo dvě a tohle vůbec ne. Ano. A oni to dělají. A pak jsou prostě takový kazisvěti, jako jsme my a nám podobní, kteří říkají, ale to není všechno. Co s tím, že si určujeme vlastní priority. Že prostě ukazujeme, v čem jsou slabiny a v čem jsou i nakonec i ty zájmy těch, kteří v médiích jsou činní. A já jim ty zájmy vůbec nevyčítám. Já jenom upozorňuji na to, že to není objektivní a nezištné. Že to je diktované nebo silně ovlivněné zájmy. A byl bych spokojený, kdyby tuhle tu jednoduchou myšlenku akceptovali, začali se chovat podle toho. To znamená, respektovali i to, že existují lidé, kteří mají úplně jiné vidění světa a prostě pustili je na veřejnost. Prosím, ten mikrofon trošku blíž k sobě. Vždycky pohybuju. A já bych se ještě vrátil k té svobodě slova, protože jsme se jí vlastně nedotkli, zase jsme společně odběhli k médiím. Jsme, neznáma, a tam, kde už jsme dvakrát byli. Mě by zajímalo, jestli si myslíte, že, a jak to jenom vyjádřit, já mám strach o svobodu slova, ale nedokáží úplně přesně identifikovat, kde dochází k tomu omezování a postupnému. Já jsem byl sice vytlačen z nějakého prostoru, ale neberu to jako úplně konkrétní, je to velmi specifický případ, kdy jsem byl nějakou masou vytlačen, ale nebylo to... Ještě stále není pojmenováno, co přesně jsou zakázané názory. A mě hodně uškodil antigrétismus, celkový negativní vztah k ekologickému hnutí. Ale nejsem si jistý, jestli to bude tím největším ohrožením svobody slova. Já se stále více bojím toho, že na nás bude zase zanedlouho zahrána nějaká fake news ruská karta. Tedy opět v rámci nějakého boje proti dezinformacím bude více kontrolováno, co si s kým píšeme, a co si s kým posíláme. A to je za mě mnohem horší a nebezpečnější cesta než ta ekologická. Vnímáte ten boj proti fake news? A za mě fake news není žádný nový fenomén. Je to staré, jak je stará civilizace. To samo, co lidi mluví mezi sebou. Prostě existovaly povídačky, podvržené, lži, no jistě, no, kanály klepu a pověstí, jsem se učil já ve škole na Karlově univerzitě sociální psychologii. A najednou tady sedíme, jako kdybychom čelili novému fenoménu. Jako kdyby doteď veřejný prostor díky monopolizaci, díky tomu, že byl veřejný prostor plný, nebo že v něm vládli monopolní hráči, kteří interpretovali informace, tak jsme vlastně byli uchráněni před fake news. Ale
teď máme možnost výběru mezi různými alternativními médii a můžeme se lehce stát obětí lži, kterou nikdo neskontroloval. A v rámci toho bychom měli více kontrolovat, co se na internetu píše. Měli bychom veřejně označovat lidi, kteří šíří falešné zprávy. Měli bychom veřejně označovat weby, které se dají považovat za dezinformační. A promiňte, uděláte si blog, bude to blog mojenázory.blogisek.cz, na něm budete psát úplné ptákoviny a za chvilku vás někdo na státní úrovni reálně zavede do databáze jako dezinformátora. Mně to připadá jako velmi zvláštní demokratický způsob zavedení zásadního cenzurního prostředku a autocenzury. Abyste se nedostali na ten seznam, tak si budete dávat pozor na pusu, budete se snažit uchránit svůj rating před tím, abyste nebyli označeni za šiřitele fake news, což je mimochodem něco, s čím jsem se tento rok velmi potýkal. Snažil jsem se nebýt součástí mainstreamu a nepopouškovat mainstreamové názory, ale velice jsem se bál toho, kdy někdo přijde s tím, že šířím nějaké fake news. Naštěstí jsem se tomu vyhnul. A přijde mi, že se tomu vyhybáte také vy, ale řekněte sám, je to chození po tenkém ledě, když jste kritický k tomu establishmentu. Asi ano, ale já jsem se vlastně touhletou otázkou pro mě samotného nikdy nezabýval. Já jsem se vždycky snažil dávat najevo, že existuje i jiná verze interpretace skutečnosti. A ani pojmy fake news jsem vlastně používal málo kdy, protože vlastně si myslím, že jsou docela nepřesné. Mě zajímá ten hlubší problém téhleté problematiky je podle mého názoru ta skutečně objektivně daná složitost společnosti a to, jak jsme všichni, vládci, novináři, všichni, jak jsme vlastně zatěžováni tou komplexitou situace, ve které jsme a všichni se nějakým způsobem snažíme jí porozumět a samozřejmě ti, kteří mají moc a svoje odpovídající ambice, i jí vládnout, to znamená řídit chování jiných. A v tom selhávají, teď myslím hlavně ta politická třída, z důvodu, které jim z části ani nemůžu vyčítat. No, to je prostě, to není, že bych říkal, nejsou neschopní. Já říkám, mají s tím obrovský problém, možná by se s tím něco dalo dělat, ale prostě to, proto není tady připravenost. Mají s tím obrovský problém a to, že s tím mají obrovský problém, chtějí tak trošku kašírovat tím, že zakáží jisté zdroje kritiky. To znamená ty, kteří říkají, máte s tím velký problém. A sice tenhle potom vandrují nebo chodí na tenkém ledu, ale ve skutečnosti se jedná o něco, co nás opravdu všechny jako lidské a myslící bytosti zaměstnává. My máme potíže porozumět realitě. A jako podle mého názoru je jediné řešení, které prostě i proveditelné a zároveň bych řekl, plausibilní, pochopitelné, jediné řešení je, aby každý směl říct cokoliv a každý mu směl cokoliv odpovědět. V tu chvíli se automaticky v průběhu času, jako se vytvářejí v ideálním trhu, se vytvářejí ceny, tak se prostě automaticky proseje ten nesmysl, absurdity, bláznovství od toho, co je opravdu relevantní, co má v sobě nějaký obsah, nějaký potenciál pravdy, který se ověří a tím se dostáváme k otázce, která mě momentálně hodně zajímá, sice co to vlastně je pravda. Jak se to pozná? Určitě ne tak, že nějaká státní nebo jiná instituce řekne odsaď až podsaď, to už není pravda, to je pravda, ale spíš bych řekl, že pravda je něco svrchovaně praktického, to, co pomáhá lidem zvládat jejich všední den, to znamená informace, která těm lidem něco ujasní, dá jim návod, jak zacházet s něčím, toho si všímej, toho si nevšímej, tohle to na to dej pozor, měl by si to dělat takhle a ne jinak. A ta informace, která potom přichází z různých kanálů a často, a to by bylo to důležité, jsou to kanály mých známých. Potom to znamená, krátce řečeno, pravda jako většinové rozhodnutí těch, kteří žijí, kteří se snaží pomocí informace
zvládat svůj život. To znamená, ti lidé, na které se obracíme, ti normální, obyčejní lidé, a když dostatečné množství těchto lidí převezme určitou informaci, určité chápání, určitý postoj, určitý model, tak to znamená, že to je dočasně pravdivé, protože se to dočasně vyplácí podle toho se chovat. To si myslím, že je jako velmi rozumné, racionální, zcela nepolitické hodnocení toho, co vlastně je, dejme tomu potom fake news, nebo jak zacházet s něčím takovým, jako jsou informace, které jsou záměrně falešně vpouštěny do systému, které mají být jenom manipulativní a tak dále. Protože ve skutečnosti, když možnost vyměňovat si názory v konfrontaci, když ji vymažeme nebo omezíme, tak omezíme poznávací schopnosti společnosti jako takové a snížíme její šance na přežití a konkurenceschopnost té společnosti s jinými. A to bychom si měli dobře rozmyslet. Jestli ten potenciál intelektu, který každá společnost má, budeme nulovat nebo omezíme tím, že mu zakážeme, na tohle se nesmí myslet, tohle to se nesmí říkat. A dobře, no, můžeme jenom apelovat na zdravý rozum, jestli ti, kteří mají moc a kteří rozhodují, tuhletu úvahu nějakým způsobem reflektují nebo jsou schopní, jsou jí přístupní. Vy hodně často mluvíte o elitách. Velmi často. No. Pomůžete mi je definovat? Já o nich mluvím také velmi a rád, ale opět musím skromně uznat, že moje definice elit je přinejmenším problematická. Každá definice je problematická pro každého druhého. Že? To prostě, já vám řeknu svoji definici elita a kdokoliv může říct, to není ono. My můžeme obstupovat kvantifikovaně, můžeme říct, prostě sečteme pozice, které mají určitou úroveň, jejich nositelé jsou příslušníci elit. To není vždycky pravda, jak dobře víme, že prostě existuje ten takzvaný Peters princip, že člověk stoupá tak daleko, až dojde na úroveň z vlastní neschopnosti. To znamená, na tom nejvyšším postu, na kterém ten, který úředník je, na ten už většinou nestačí. Že? To znamená, že ti, kteří mají, kteří vlastní ty pozice, nejsou automaticky ne. Všichni možná ne. Někteří určitě, ale nejsou automaticky ti, kteří k té elitě patří. Potom by se dalo samozřejmě hovořit o elitách moci a elitách vlivu. Co je dneska mocnější? No, jestli často je to tak, že ta elita vlivu, to znamená elita slova, která ovlivňuje veřejný prostor, je mocnější než elita moci. No, prostě ten moci pán, premiér, teďko nemluvím o nás, mluvím obecně, je nucen odvolat nějaký svůj názor, protože elita vlivu mu to bere za zlé, že? Nebo naopak to první bombardování Libie, které vlastně rozpoutalo nebo postihlo takzvané arabské jaro, za to vděčíme v uvozovkách francouzským filozofům a intelektuálům, kteří tenkrát tak dlouho bombardovali Sarkozyho, až ta celá úvaha, co kdyby jsme tam zasáhli, co kdyby jsme opravdu pokusili nějakým způsobem se to všechno, co se tam děje, demokratizovat, nějakým způsobem ovlivnit v našem smyslu, tím spíš, že Francie měla v Libii vždycky svoje specifické zájmy. Ale ti, kteří to vyvolali, byli ti, kteří moralizovali, kteří říkali, těm přece musíme pomoct, to je zlý diktátor. Uh-huh. Teďko víme, že ten zlý diktátor tu zemi samozřejmě drancoval, ale zároveň ji stabilizoval. A jako správný realistický myslitel říkám, je mi milejší země, která je pro mě propočitatelná v tom množství nepropočitatelných veličin, který jako vládce mám, než země, která je nepropočitatelná. A ještě k tomu jsem to zavinil já, že je nepropočitatelná, ano. Takže takovou hloupost bych vlastně neměl dělat. A oni to udělali, to znamená elita moci, elita vlivu. Já bych v tomhletom ohledu vždycky opět hovořil o tom, kdo ty, kteří aspirují na to, na ten pojem elita, nebo na ten titul elita, kdo je uznává? Pro mě prostě elita, kterou uznává většina národa, nebo většina skupiny, elita chirurgů je jednak uznávaná
těmi, kteří jsou chirurgi, zná, vědí, o čem je řeč, ale samozřejmě to má i svoji roli, to, co tomu říkají pacienti, že jo, schopnostem těch, kteří se rádi počítají k elitě chirurgů, oni s tím mají zase úplně jiné zkušenosti. A zrovna tak to, myslím, platí ve všech ostatních profesních skupinách, ale v těch klasických pojmech elita, společenská, politická elita, je to otázka toho, jak kvalitní je jejich činnost, kterou vykonávají ve jménu a z pozice a s nárokem býti elitou. Ano. Jo. A to znamená, kdo jim naslouchá, kdo je respektuje. A do jaké míry tihleti lidé, kteří jako elita rozhodují, za svoje rozhodnutí nesou taky zodpovědnost. To znamená, co se stane, když se zmýlí, co se jim konkrétně stane, když se zmýlí. Takže, jak vidíte, je to strašně široká oblast toho, co to vlastně elity jsou. A samozřejmě jsme si mohli tady vytáhnout elity od politologů, ale to je celkem hodně teoretické a nikam to nevede. Já si myslím, že to je spíše otázka toho, kdo patří k těm, kteří opravdu dělají to maximálně dobré, a většina lidí, nebo prostě velká část lidí si to o nich také myslí i v té, které oblasti, pro tu, kterou společnost. A jaké jsou, si myslíte, povinnosti, které plynou z toho, že jste součástí elit? Sloužit. To je pro mě absolutně to primární. To, že sám sebe, teďko mluvím ve formě já, ale nemluvím o sobě, ale to, když sám sebe považuji za příslušníka elity, tak mojí nejsvětější povinností musí být prokázat tu elitnost tím, že se snažím pomoci těm, kterým pomoci můžu. Jestliže jsem politik, tak samozřejmě těm, kterým vládnu. Jestliže jsem intelektuál, tak těm, které považuji za moji cílovou skupinu. To třeba je v mém případě tenhle ten národ v první řadě a pak všecko ostatní. Ale To, co mě hodně vadí na těch nominálních nebo skutečných elitách dneška, je to, že oni si přisuzují už jenom na základě toho, že jsou obklopeni tituly akademickými vepředu vzadu, že obsazují určité pozice, tak si sami sobě přisuzují již dostatečnou zásluhu o to, že jsou elity. A pak už autoritativně rozhodují, aniž by ztratili jednu jedinou myšlenku na to, co to udělá s těmi tam dole, kteří eventuálně budou postiženi mým rozhodnutím, mým doporučením, mým soudem. A naopak, to, co by bylo správné, jak mohu těm lidem prospět z mé pozice. A tyhle ty vlastnosti, myslím, nejsou dost rozšířené mezi těmi, kteří se považují za elitu. No, já jsem přemýšlel, co mi tak asi odpovíte na tu otázku, co je úlohou elit, a slovo, ideálnější slovo než slovo sloužit, by mě opravdu nenapadlo. Mm. Problém je v tom, že co já vnímám, jak jsou elity, vlastně jaká je všeobecně rozšířená úloha elit v tuto chvíli, jak ji vnímám ve společnosti. Je to využívat své autority k ohýbání světa ve svět, který tento člověk, který je součástí elity, chce, jak chce, aby vypadal. A to je za mě naprosto nepřijatelné, protože to je nepokorné. A znamená to, že člověk pak působí a je důležitý tím, kde právě je, nikoli tím, co dělá. Tedy jsem součástí elit, protože mám tyto tituly a nějakým způsobem jsem se sem propracoval. A to samo o sobě mi dává autoritu na to být jako autoritářem, který může definovat, jak se tyto věci v mém oboru budou dělat. Zatímco můj pohled na elity je právě v tom, jak se to říkal. Jsem tady, dostal jsem se až sem, jsem vysoko, jsem tady, abych sloužil, protože jednoznačně mám schopnosti a zdroje a autoritu, protože jsem se nějak dostal, tak mohu sloužit efektivněji než všichni pode mnou a možná budu vystřídán nebo doplněn někým v té elitě. Ale to je pokorný přístup k tomu elitářství, který za mě opět selhává nebo není námi dostatečně vyžadován. Připadá mi, ale není to jenom o tom vinit ostatní z toho, že neodpovídají mému vidění. Já osobně si myslím, že jednoduše i my jako občané a společnost málo vyžadujeme po elitách, aby byli pokorní. To je ten problém. Prostě my teď, jestliže kritizujeme ti, kteří nejsou tak nezjištní, jako jsme my, tak popisujeme vlastně normální lidské chování. A aby
My dobře víme, že prostě se lidé nerodí jako ideální typy, že existuje ideální typologie, to znamená představa o tom, jak by člověk se měl chovat, ale ve skutečnosti je třeba, jak bych to řekl, vlastně určitých motivů, aby se choval tak, jak by to bylo správné. Znamená, my, a to je to, co jste řekl ke konci, my nemáme dost kontrolních mechanismů abychom zkoumali a posuzovali a hodnotili a postihovali chování elit. Takže je to svým způsobem i problém celé společenské struktury, naší společnosti, že od svých elit nevyžaduje kontrolu jejich výkonů a neprosadila postih těch, kteří se chovají tak, jak jste řekl. To znamená vyloženě zištně a vyloženě škodlivě pro společnost. Ale opět, pro mě je to... Je to normální jev, normální vlastnost lidských bytostí a je úlohou inteligentních lidí, kteří mají ty možnosti nějakým způsobem tu věc ovlivnit, to znamená minimálně formulovat třeba nějaká pravidla, se o to snažit, aby ta pravidla byla formulována, čemu má elita dostat, jak by vypadala postižitelnost elit, které selžou nebo zneužijí svoje možnosti a prosadili tahle ta pravidla tak, aby se ten lidský instinkt zneužívat svoji pozici aspoň trošičku omezil. Vymazat se nám ho nepodaří nikdy. Já bych to chtěl ještě doplnit o jeden efekt, který sleduji a stále více a více mi vadí. A to je aktuální prostředí a stav elit a možná i naše, řeknu, nějaké spohodlnění a nízká tendence mít kvalitní elity. Speciálně v té politické reprezentaci pak vede k tomu, že vlastně do politiky už ani nepotřebujeme osobnosti. Hmm. A popravdě už tam ani nemusí být, protože, abych byl konkrétní, legislativu připraví Evropská unie, Evropská komise, projde evropským Brusel, přilítne do parlamentu. A média nevyžadují nic jiného, než opakování 4 základních pilířů, ekologie, Rusko špatné, Čína špatná, nevím, co ještě, Brexit špatný. Tohle to stačí říkat pořád dokola, dělat kolem toho různé takové marketingové tričky a vlastně jste úspěšným politikem, nemusíte dělat vůbec nic. Legislativu máte připravenou ze zhora, případně i vaše ministerstvo to dělá a vy jenom budete papouškovat vlastně. Já tady budu úplně konkrétní. Já si nemohu pomoct, já jsem o tom nikdy ještě nemluvil. Pan Fischer, je to jeden z kandidátů možných na prezidenta, myslím? Ano. Nevím, jestli ho znáte nebo ne. Mám. Já když tohoto člověka slyším v médiích, slyšel jsem ho několikrát, tak mám pocit, že to je člověk, který se rozhodl, že takhle udělá kariéru. V podstatě jenom opakuje, teď to bylo dvakrát, myslím, Čína špatná. Když je s ním, když díky tomu, že opakuje Čína špatná, dostane někde prostor nějakých 20 minut, tak za těch 20 minut já jsem se nedozvěděl jedinou další informaci, než že se snaží využít své zákonné prostředky k tomu, aby zjistil, zda je Čína špatná. A já nerozporuji, že je Čína špatná a že její vliv neustále roste speciálně. V našem liberálním světě, ve kterém jsme zvyklí na určité standardy a Čína do toho se snaží propsat tu svoji kontrolu myšlení a kontrolu toho, co si lidé mohou říkat. Jasně. Ale z této pozice je to pro mě úplně neskutečné, jakým způsobem si můžeme dovolit nechat lidi, kteří vlastně nic jiného už v té hlavě dál nemají. Ta myšlenka není nijak hlubší. Není postavená na žádné konstrukci, která se roky utvářela. Je postavená jenom na tom, že média tvrdí, že Čína špatná a Evropská unie bude ráda, když budeme říkat, že Čína špatná. Přijít s tím do médií a prosazovat to jako vlastní agendu. Je to nevídaně prázdné, ale takových lidí se stále rodí více a více. A člověk pak oceňuje každou politickou osobnost, která aspoň přináší něco svého. Určitě. Tam vevnitř není jak prázdná schránka. Přičemž já bych řekl, my můžeme jistě právem kritizovat kde koho, ale otázka je i otázka na tak říkajíc normální lidi. Do jaké míry se skutečně zajímají o politiku, do jaké míry se do ní vměšují, do jaké míry právě to, co kritizujete, vlastně umožní. Protože ono nestačí se rozčilovat někde v hospodě u piva, to sice člověku uleví, ale není to pravé a nadávat při zprávách taky nepomůže. Prostě tam je třeba víc a tam je třeba i nějakým způsobem jinak strukturovat svůj volný čas a říct si dobře,
Všecko možné se mi nelíbí. Co můžu udělat konkrétně já? Asi nejspíš to, že půjdu do komunální politiky. Tam na to dosáhnu, to mám v místě, to mě nebude stát tolik času, zároveň můžu velmi efektivně kontrolovat, co se děje. A když takových lidí bude mít prostě pár desítek tisíc, kteří jsou opravdu ochotní ten svůj čas nějakým způsobem přestrukturovat ve jménu právě toho, aby naše elita byla opravdu elitní, tak to je dobrý začátek pro to, aby se od spodu, a jedině z té komunální politiky se to dá udělat, aby se od spodu zrevolučnila, zlepšila kvalita elit, které jsou tam nahoře. Protože jasná věc, ty rekrutační vzorce, to znamená, kdo bude nominován na jakou pozici, ty si určují ty strany tak dlouho sami a pohodlně, dejme tomu podle zásluh, nebo co já vím, jak dlouho tam sedí, dokud jim to dovolíme. Dokud to jako voliči budeme akceptovat. Ano. Když to přestaneme akceptovat, to je dlouhá věc, to není nic spektakulárního, to se nedá udělat ze dne na den. To je něco, co trvá, co od každého z nás něco vyžaduje. Mnohem víc, než dosud děláme. A jestliže ten práh bolesti, nespokojenosti s tím, co jste popsal, není ještě překročen. Naše chyba. Snažme se o trošku víc. Rozumím. Já jsem se chtěl ale dostat rozhodně k Číně ještě. K Číně. Než ke komunální politice, já bych se chtěl ještě zeptat na Čínu. A je to téma, o kterém mluvím docela často a zajímal by mě váš pohled na stav čínských věcí. A protože tam se ve mně bije zatím nejvíce a je tam obrovský biznesový potenciál a obrovský, má to obrovskou daň a cenu. A já nerozumím kritikům, jak bych to řekl. Jako mi připadá pokrytecké zakazovat prodej síla do Ruska, když jede Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Připadá mi to naprosto pokrytecké. Pojďme se například... Já to zkusím rozvést. Máme problém s Ruskem a ruský vztah s Ukrajinou může být velmi špatným precedentním případem pro celý zbytek, řekněme, Pobaltí a tak dále. Rozhodneme se, že na to zareagujeme nějakými sankcemi. Budeme se tvářit, že jsou velmi efektivní a tak dále. Ale přitom jsme stále nevídaně závislí a pumpujeme peníze za ruský plyn. Přitom, kdybychom opravdu chtěli udělat něco, co Rusko poškodí, tak se dohodneme s Američany a začneme si dovážet velmi drahý americký plyn, velmi neefektivně pomocí tankerů. Ale ano, můžeme alespoň část peněz nahradit a opravdu tím Rusko potrestat. No, teď se nám tady opakuje trošku historie a vstupujeme do další fáze. Rusko už je, říme tomu, nějakým způsobem zanesené prachem a přichází Čína. A ten problém je vlastně obdobný. A místo anexe nějakého území se v Číně bavíme o anexe svobody slova v rámci velkých firm, které bývaly americké, teď už jsou čínské. A já to znám například z herního průmyslu, myslím, že i ve světě zábavy, filmů a tak dále, NBA ve světě sportu, je těch příkladů stále více a více. Co máme dělat? Co je racionální reakce naší společnosti, která má svobodu slova, ale je liberální v ekonomických otázkách? Samozřejmě to funguje tak dlouho, dokud všichni ostatní hráči jsou taky liberální v hospodářských otázkách. Když tomu tak není, tak je chybou zbavovat se nebo nechat se zbavit svých důležitých hospodářských hráčů, to znamená firem, o kterých jste hovořil, ve jménu liberality. Tuhle tu politiku tu známe ze všech možných zemí v Evropě. A já ji považuji za velmi škodlivou. Ani ne tak proto, že to je zrovna Čína, ale prostě proto, že to není smysluplné chování. To efektivní chování je takové, které nějakým způsobem reaguje na to, kdo je ten, který má zájem o převzetí vlivu v klíčových oblastech mého průmyslu.
A moje úloha jako vláda je říct si, dovolím to nebo to nedovolím. Ale k tomu, abych se rozhodl, dovolím nebo nedovolím, musím mít představu o tom, k čemu to povede, když firma X bude teď v rukách Číny nebo v rukách Ruska nebo koho já vím. A to není nic jiného než obsah klasické mocenské hry, kterou prostě známe od nepaměti, kde prostě vždycky šlo o to, objevila se nová velmoc, která byla právě ve své expanzivní fázi a ty ostatní velmoci nebo mocnosti na ní nějakým způsobem musely reagovat. A teďko máme Čínu, která řekně, mocensko-politicky exploduje, když já osobně si myslím, že stabilita toho kolosu je velmi pofidérní. Jeho ekonomické problémy, zadluženost a tak dále jsou zásadního charakteru. To znamená, my trošku možná i přeceňujeme možnosti Číny. Mm-hmm. Na druhé straně je to jistě tak, to by dělal každý odpovědný vůdce, že čínští politici se snaží ty svoje slabiny přehlušit, kompenzovat něčím jiným, dejme tomu právě expanzí, skupováním půdy, skupováním firem a tak dále, expanzí navenek i vojenskými prostředky, že jo, nedávno letadlová loď a tyhle ty věci, které jsou samozřejmě také jednak impozantní a jednak i z velké části účinné. A že je to zcela normální jev, který my musíme zase úplně normálními prostředky s ním nějak zacházet. Ale určitě není správné dělat jako, že se nic neděje. Určitě není správné dělat jako, ano, tak jako Světová obchodní organizace a když prostě udělají něco špatně, tak pak budou nějaké smírčí soudy, že jo, to samozřejmě trvá věky, ta věc se nedořeší, mezi tím už spousta věcí je, spousta aspektů toho problému je úplně jinak, tím pádem vlastně už ani nejde o to, o co šlo na začátku. Znamená, je třeba, aby západní vlády si byly vědomy téhleté výzvy a reagovali na ní věcně, chladně, ne rozvášněně, ale prostě s jasným kalkulem, co to znamená, když prostě německá vláda dopustila, aby Číňané získali většinu na špičkové firmě robotismu. A právě ve jménu toho, no vždyť máme svobodný obchod a je to vlastně v pořádku. Tam bych očekával, a sice od každé vlády, aby prostě řekla, jo, tak zdánlivě to je v pořádku, zdánlivě to je formálně správně, ale my prostě vetujeme. Tečka. A nebudeme se bavit o tom, proč vetujeme. My prostě vetujeme, protože to není v národním zájmu. A nikomu nebudeme zdůvodňovat, co je náš národní zájem, a když na to přijde, tak se to zdůvodnit dá taky. Ale faktem je, že my prostě, že vláda řekne, to je ta hranice. To je odpovědnost odpovědné vlády. A zároveň i důkaz kompetence, se kterou je té zemi vládnuto. Ale opět, abych to viděl naprosto striktně a chladně, prostě v nějaké, řekněme, machiavelistické perspektivě nebo napoleonské nebo kissingerovské perspektivě jako mocenskou hru. A v té mocenské hře jde o různé věci, existují různé možné šachové tahy a každá vláda, která nese a opravdu cítí zodpovědnost za svoji zemi, se bude v této hře chovat tak, jako by hrála o svůj vlastní život. Ale samozřejmě existují možnosti, jak ovlivnit i ty, kteří rozhodují o tom, co se prodá, co se neprodá. Ale to všechno je zase, není nic zvláštního. I s tím se dá nějakým způsobem zacházet. To chápu. To se bavíme o příkladu nákupu čínských investic na cizím území. A pokud se bavíme o tom druhém problému, který je v tuhle chvíli mnohem častější, a to je, že každá západní společnost by ráda využila miliardový trh v Číně. Hmm. Její to, dejme tomu, umožněno a udělá určité úpravy pouze pro tamní trh. Hmm. Takže v podstatě tak trošku proxy, tak trošku nepřímo podporuje tamní režim. Hmm. Řekněme, že přivřeme oči, protože je to soukromá společnost a je to v jejich ekonomickém zájmu. Pak ale Čína řekne, vyžadujeme to po celé organizaci. To se stalo NBA, to se stalo mnoha herním společnostem. Je racionální v tu chvíli, aby zasahovala vůbec vláda, nebo si to má vyřešit volný trh?
Víte, to je právě to, o čem jsme před už delší dobou hovořili, a sice o tom, že moderní kapitalismus má problémy se legitimovat. To znamená opravdu zdůvodnit svoji existenci v té formě, v jaké je, a teďka mluvím o tom západním kapitalismu, o tom prostě Amerikou charakterizovaném nebo prostě určovaném způsobu kapitalistické výroby. Je otázka, jestli to, co bylo běžné, to, co je zvykem, to, co vždycky fungovalo předtím, ještě než vzniknul čínský problém, jestli to má také nepochybnou platnost i v současnosti. Já si myslím, že ta otázka je zbytečná. Nemá. To znamená, my musíme máme proti sobě silného hráče, který může být partnerem, z části partnerem, z části nepřítelem, a i to s tím také musíme umět zacházet. A my musíme podle toho naprosto pragmaticky jednat. To znamená, tady bohužel to je tak, že pravidla se dodržují tak dlouho, dokud je to možné. Ano. Takhle funguje vůbec politika. Pravidla se dodržují, dokud to je možné, a když máme dostatečné důvody je nedodržet, tak riskujeme i to, že to nedodržení bude mít nějaké důsledky. My musíme ale vědět, proč je nedodržujeme, a pak se můžeme ještě navíc nějakým způsobem ukojovat tím, že ona čínská strana to taky nebere jako mě přesně s těmi pravidly. No, takže my máme prostě dva hráče, kteří hrají, co, pokud to jde, jakž tak čistě, a v tu chvíli, když to nejde, tak taky špinavě. Protože jde o větší věci, než o to, jestli ta pravidla budou zachována. Proto jsem hovořil o tom machiavelistickém přístupu, který je vlastně jenom pragmatickým poukázáním na to, vidíte svět takový, jaký je, a ne takový, jaký byste si přáli, aby byl. To je jedna taková základní Machiavelliho téze, pro mě jeho velmi oblíbená myšlenka. A my bohužel často trpíme tady na západě tím, že z jakýchkoliv důvodů se snažíme vidět svět, jaký bychom rádi viděli, a ne takový, jaký je. A připadá vám pak tedy racionální, uměle vyvolaná obchodní válka mezi Amerikou a Čínou? Mně ano. Ano. Samozřejmě, to je normální tah v konfliktní situaci. Pro mě je Donald Trump, jakkoliv bych si s ním asi nechtěl tykat, a on nejspíš se mnou už vůbec ne, ale pro mě je ten, má nesmrtelnou zásluhu o to, že ten zkostnatělý politický, politekonomický systém světa, který vlastně jenom vlastně strnule reagoval a často ani nereagoval na změny, které z části přišly zvnějšku, z části zevnitř, že tenhle ten systém fungování politiky a ekonomiky on rozboural. On prostě řekl, NAFTA, smlouva s Kanadou, musíme znovu vyjednat. Já nikdy nezapomenu připomenout, že jeho předchůdce Obama, všemi tak obdivovaný nositel mírové ceny, něčeho takového schopen nebyl. Ale přesně to je potřeba, protože tím přiznáváme to, o co v politice ve skutečnosti jde. Jde o národní zájmy, a ten národní zájem Spojených států, který je teď definovaný většinou, která stojí za Trumpem, byl definován jinak. On, jejich zástupce, formuloval nespokojenost s nějakou smlouvou. On, jejich zástupce, teď donutil Mexiko, aby kontrolovalo nekontrolovatelnou migraci z jihu ve prospěch Spojených států, a dosáhl toho. A on také rozpoutal hospodářskou válku s Čínou, přičemž vždycky doporučím těm, kteří se pobuřují, aby si přečetli jeho knížku, jak se dělá deal, jak se obchoduje, protože všechna jeho vyjednávání, které jsme dosud mohli pozorovat, jsou velmi obratně, byť i ale vědomě humpolácky zarámovaná chování člověka, který dobře ví, co může dostat, co chce dostat, kam až musí jít, který ovládá schopnost vstát od jednacího stolu a prostě odejít, když se cítí dost silný, který naopak vyjde vstříc. Prostě člověka, který je zvyklý obchodovat, a ten pojem obchodovat je minimálně, ale nejenom v hospodářských, v mezinárodních vztazích, naprosto klíčový. Takže pro mě je ten člověk inovátor. Jak říkám, není to z nás sympatická osoba, asi to nejde jinak. Takhle.
Boris Johnson je také brilantní obchodník. Mm. A to je zrovna člověk, kterého bych mnohem radši poznal než Donalda Trumpa, já osobně. Mm. Jo. Protože má k tomu naprosto ještě okouzlující humor a osobnost. Mm. A obávám se, že ale na české scéně brilantního obchodníka nevidím. A jestli má někdo podle mě alespoň vyjednávací talent, tak je to Andrej Babiš. Mm. Ten to má vyzkoušené. Že? A jinak moc dobrých obchodníků nebo lidí, kteří jsou schopní vyjednávat a věřím jim to, jenom se tak netváří. Mm. Vidíte někoho? Nebo o těch, když to není prostě kaliber vůdce státu, prezidenta nebo premiéra, tak jistě existuje spousta těch, kteří jednají ve jménu státu a jsou velmi schopní, ale k tomu, aby ta jejich schopnost se opravdu mohla projevit, patří i to, že jsou víceméně inkognito, že předjednávají, že vyjednávají. A já znám jednoho, dva takové lidi v Česku, kteří to umí. Jo? My mluvíme jenom o těch, kteří stojí v první řadě, že jo? Samozřejmě. A je dobře, když ti, kteří stojí v první řadě, tuhletu schopnost hrát a tvrdě hrát mají, jako jí má třeba Johnson, to je brilantní, o tom budou jednou se dělat politologické semináře, jak on rozehrá z pozice slabosti tvrdý Brexit, to prostě pro mě je to úžasná studie toho, jak se dělá politika. To jsou ti, o kterých víme, ale existuje jistě celá řada takových, o kterých nevíme a oni dělají tu svoji dobrou práci právě proto, že o nich nevíme. To je naprosto skvělé, že jste to řekl, protože já jsem to poslouchal na vašem podcastu o tom, jak brilantní hrou byl Brexit a jak perfektně zahraný z pozice slabého, protože to je něco, co považuji za samotný základ umu politiky. A nemusí to být jenom politika, je to práce s veřejným míněním a s davem jako takovým. Já jsem se tím vždycky velmi rád zabýval a popravdě, abych pravdu řekl, a úplně prvopočátek toho, kdy jsem se o to začal zajímat, byla chvíle, kdy jsem četl Umění války. Já jsem chtěl právě teďko zmínit. Čínská strategie, taktika, jasně, Sunce. Naprosto nepřekonatelné základní teze, přesně. Které ale ukazuje se, že tyhle základní teze, kdo je dokáže aplikovat na svůj běžný, obyčejný život, který vůbec není epická válka a vedení armád, tak ten člověk uspěje. Ano, každopádně má v ruce nástroje, které mu mohou pomoci. A také proto bychom měli i vnímat, že ty čínské reakce v téhleté tisícileté tradici myšlení v umění války je třeba rozumět. To jsou ti, kteří strategémy, jako se tomu říká, velmi dobře znají a studují a používají do dneška. To znamená, i to, že třeba hrají pohoršení nebo nějakou emocionální reakci, tak je to součást té zaběhané hry. Oni si s Trumpem musí velmi dobře rozumět v té struktuře myšlení a struktuře jednání. To znamená, jejich tahy navzájem jsou tahy profíků, kteří nakonec dojdou k jakémusi vyrovnání, protože jak to říká můj velmi obdivovaný idol Henry Kissinger, ta hra, kterou hrajeme, se jmenuje rovnováha. A oni nakonec jde. Že? To oni nakonec jde. To vždycky je dočasná, nikdy není trvá. Ale jde o to právě tu dočasnost neustále dosahovat. A to dosahování je vyrovnávání různých, v tomto případě, národních zájmů. Neustále rozbíjení starého, ano, a tedy přesně. Určitý progresivismus v tuto chvíli přinesen z rukou konzervativce vlastně. A neustále hledání bodu ekvilibria, bodu přesně, rovnováhy, přesně. Ale který se sám hýbe. Ano. Zatímco ale naše flexibilita je omezená. My jsme schopni uzavřít dohodu a pak dekádu podle té dohody nafty třeba fungujeme, ačkoliv ona už byla další den skoro neefektivní. A nebo máme nějakého takového bouřliváka, jako je Trump, který řekne, ta dohoda prostě pro mě neplatí a tím, že je v silnější pozici, tak to může říct. Jaký bude svět po tom, co naše evropská verze šíleného konzervativce Johnson, až Johnson vyvede Velkou Británii z Evropské unie? Já si vůbec nedokážu představit tu atmosféru, v jaké tady budeme fungovat. To je složité, to je hodně složité, protože to vyžaduje odpovědi na spoustu otázek naraz. To si uvědomuji. Každopádně bych řekl, aby to nebylo neseriózní, tak bych každopádně bych řekl to, že v tu chvíli, když se ten vlastně umělý spolek Evropská unie začne, abych to řekl diplomaticky, rozvolňovat,
tak se vlastně budeme vracet do normality mezinárodních vztahů v tom smyslu, že Evropská unie a evropská integrace byl také pokus o to vymazat národní zájmy a vymazat identitu jednotlivých členů. A teď to zní negativně, já to ani nemyslím negativně, já to popisuji jako terminus technicus. A tenhle ten pokus nevyšel, protože něco takového jako evropský občan nevznikl a nemůže vzniknout. To znamená, to byla to, co teď zažíváme ve všech těch variantách, ať už to je eurozóna nebo cokoliv jiného, co zažíváme, jsou pokusy tuhletu umělou, vlastně nerealistickou pospolitost nějakým způsobem ještě splácávat dohromady, ale fakticky si myslím, že ten budoucí svět, nebo ten svět, ke kterému nakročila Velká Británie a otřásla ten pomník jednoty, že tenhle ten svět bude normálnější, přirozenější a bude to v každém případě svět národních zájmů. Ostatně, jako byl vždycky i uvnitř Evropské unie, v jejich nejlepších časech šlo o národní zájmy. A to by se dalo hodně dlouho vyprávět, jakou roli hráli politici a úředníci té, které země pro to, které rozhodnutí. A kdy přišla ta změna? Kdy se přestalo, Evropská unie přestala tvářit jako kolbiště národních zájmů a boje o spolupráci a začala se tvářit jako státní celek? Ona se vždycky tvářila jako něco, co směřuje ke státnímu celku, ale nikdy to nebyla. Ale nikdy, to je špatně, nikdy to nebyla úplně. Jako pro spoustu jiných věcí, které se snažíme v dnešní době vysvětlit a nějakým způsobem zvládnout, tak i pro tenhle ten zlom Evropské unie je zodpovědný pád železné opony. Protože ten svět do roku 89-90, to už jedno, jak to datujeme, ten byl urovnaný. Tam dokonce platily politické ideologie. Tam prostě byl ten komunismus něčím, jako co existuje nějakou. A zároveň tím i upevňoval a stabilizoval a to, co chci říct, pacifikoval kapitalismus, který v tu chvíli, když zvítězil, tak byl uvolněn z řetězu. To není žádná zásadní kritika kapitalismu, to je prostě jenom popis normálního vývoje. Už zbyl jenom jeden model. To znamená, ten rok 89-90 a ten model se začal sám žrát. Jo? To je to, co teďko zažíváme. Do roku 89-90 byl svět mnohem přehlednější, stabilnější, zaběhaný. My taky teďko ještě pořád zažíváme fázi nějakého hledání, nějakého pseudoekvilibria po pádu železné opony. Tak tehdy byl ten svět ještě zabitý a tehdy fungovala i ta Evropská unie mnohem solidárně. To, něco takového jako volání po solidaritě vůbec nebylo nutné, protože se všichni stejně báli, ať už důvodně nebo nebezdůvodně Sovětského svazu a Rady vzájemné hospodářské pomoci a tak dále. To byly reálné entity, to bylo něco, co byla výzva. Vůči téhleté výzvě fungovala Evropská unie jako opravdu smysluplná organizace. Samozřejmě hlavně tím, že byla zakotvená také nebo spojená se Severoatlantickým paktem. Ale i ta hospodářská spolupráce dávala mnohem víc smysl, než ho dávala poté, co už prostě najednou ten svět na východě se stal volným parkem pro podnikatele všeho druhu ze všech možných států Evropy a nikdo samozřejmě neváhal ho využít. To znamená, v tu chvíli se začalo i rozpolcovat to, co dříve tu Evropskou unii sjednocovalo. A její solidarita už je prostě v podstatě jenom pouhým jménem. A v té době to bylo zcela očividné. Začalo to být úplně jasné, že jde o národní zájmy. A to není nic špatného, to není prosté slovo. To je prostě jenom to, o čem mnozí neradi mluví, ale co je svrchovaně reálné. V době, abych si to přeložil, v době, kdy přestala Unie mít existenční hrozbu, kdy daná civilizace nebo daná společnost přestala mít hodnotovou hrozbu, řeknu hodnotovou, protože ta Unie vznikla vlastně státy se stejnými hodnotovými žebříčky, jejichž vlastně účelem a cílem je přežít a žít blahobytně. A ve chvíli, kdy padla berlínská zeď, padla železná opona, a kapitalismus se rozšířil a přestal mít konkurenci,
tak vlastně roztáhl křídla, sám to říká, začal se sám požírat ve formě, kdy vybudoval sám nad sebou naprosto nehoráznou konstrukci, velmi nákladnou, neflexibilní. A teď, když roste nová konkurence na druhé straně planety, ve formě Číny, těžko budu považovat Rusko s plynem, ale bez reálné výroby za konkurenceschopné Evropské unii, ale Čínu tak mohu považovat velmi jednoduše, tak se dostáváme do nové hry, do nové etapy. A já si nedovolím odhadovat, jak bude vypadat. Já si nedovolím odhadovat Evropsko, poměr sil Evropy s Čínou a rozložení sil ekonomických v příštích desetiletích. Velmi složité. To je velmi složité. Víte, my máme zároveň nejenom tyhle ty strukturální problémy, o kterých právě hovoříte, naprosto jasné. My nemáme jenom otázku akceschopnosti nadnárodního spolku, to je něco úplně jiného, akceschopnost Číny, i kdyby byla stejně velká jako Evropa, Evropská unie, tak pořád je to něco, co je daleko akceschopnější než Evropská unie, z logiky věci, protože tam ta národnost a národní zájmy neexistují, ale my máme i prostě, řekněme, pozdní stádium západní civilizace, nebo hrozící pozdní stádium západní civilizace to, že v Evropě teď existují společnosti, které jsou bohaté a tudíž hloupnou. Vymýšlí si nesmysly, vymýšlí si zástupné problémy, vyhýbají se skutečným problémům, měknou, nechají si tancovat na nose, to znamená, prostě dovolí každému, co si přeje, jen aby oni sami mohli sebe se představovat jako jakousi morální, jako hnízdo morálního dobra. To jsou věci, které nepatří ke společnosti, která je dravá, která si je vědomá toho, na čem stojí, jak je to důležité, která je ochotná to bránit, za každou cenu bránit. A to je ten problém, který máme mimo tyhle ty strukturální problémy, dejme tomu problémy konkurenceschopnosti s Čínou. To jsou témata samozřejmě důležitá, ale my máme i tenhle ten, řekněme, eticko-filozofický, všechno, jak to nazveme, problém toho, jak ty evropské hodnoty, o kterých se tolik mluví, jak je opravdu zastáváme. Hlavně, jestli je skutečně bráníme, nebo jestli je dáváme v šanc. Já se bojím, že je dáváme v šanc. Já jsem o tom také přesvědčený. A v tu chvíli ale naše existence přestává dávat smysl. Nebo můžeme doufat v to, že něco nás s námi tak zatřese, jako dejme tomu ta nemoc hypotetická hospodářská krize, která najednou může tu společnost zase, může jí připomenout, na čem opravdu záleží a může donutit jednak její vůdce, ale i ten národ jako takový uvědomit si, o co opravdu jde, co je ve hře a změnit ten směr, který je v mých očích teď prostě zničující, ta slabost, měkost, dekadence, kterou tady zažíváme, to prostě, spíš se staráme o to, jak se vede zločinci, než jak se vede oběti. To je taková metafora toho, jak, kam jsme se dostali s tím, s naším humanismem. My ho chceme bránit, my ho vůbec, ale tímhle tím ho nebráníme, tím ho dáváme vlastně v šanc. Možná, že se něco takového stane. Každopádně to nebude jednoduché. A když se to nestane, tak je to normální běh vývoje civilizace, takový jako postihl starý Řím. Krach je přirozenou součástí vývoje. Tak jako v optimálním případě za nějakou dobu šance k novému vzestupu, ale za nějakou dobu. Může být Brexit. Teď, když jste to řekl, tak mě napadlo, že Brexit může být to samé jako rozpad Římské říše na východní a západní. Víte, Brexit může být už jenom to hrozba Brexitem, už jenom před referendem, i po referendu, to pořád ještě, i teď vlastně teď, to ještě může být poslední zvonění ve smyslu uvědomte si, o co jde. Uvědomte si, že to momentum je nás stále víc a jsme jednotnější, je překonané, že není funkční. Uvědomme si, jak důležitá je subsidiarita, ale opravdu žitá, nejenom mluvená. Mluví se o ní pořád, ale nežije se nikde. A to by mohlo, dokonce by to mohlo být to poslední zvonění, které by svým způsobem předešlo, nebo aspoň oslabilo tu krizovou tendenci,
kterou jsem před chvilkou popsal. Tu dekadenci společnosti, která už dosáhla tolik, že vlastně její momentální výzvou je zničit sebe sama ve jménu svých vlastních hodnot. To jsou prostě paradoxie, které se skoro nedají pochopit. Možná by to tak mohlo být, já pevně doufám, že to tak je, protože já jsem přesto, jak mluvím, tak jsem ve skutečnosti jsem optimista. Já pevně věřím v to, že máme ještě pořád šanci ten běh zvrátit, ale měli bychom si napřed jasně uvědomit, kde jsme, jak špatně na tom je evropská civilizace, ne jedna konkrétní země. A jak špatně na tom je evropská civilizace, její soudržnost, její budoucnost, její ohrožení a reakce na ty ohrožení. A to by nás mohlo vytřást z nás nějakou rozumnou odpověď. Tomu rozumím, ale mým logickým argumentem by bylo, že potřebujeme krizi. Problém je v tom, krize rodí samozřejmě řešení, jenže uprchlická krize nepřinesla nic, než utužení přesvědčení některých lidí, že praktické řešení nemá smysl, naopak, že je třeba na tom ukázat naší morálnost a ještě prohloubila krizi, o které se tady bavíme. Já si myslím, když se podíváte na to, jak se vyvíjí politická situace v západních zemích, teď nemluvím o nás, a už tu hodnotu, kterou jsme my prokázali, nebo tu službu, kterou jsme prokázali evropské civilizaci tím, že jsme se vzepřeli té nesmyslné kvótě a spolu s námi, nebo hlavně Poláci a Maďaři, to, o tom už jsem mluvil, ale když se podíváte na Salviniho, když se podíváte na AFD, tak zjišťujete, že prostě se všemi těmi porodními bolestmi, které vždycky ty nové věci mají, vzniká tady opravdová opozice vůči právě tomuhletomu, říkejme tomu poraženectví ve jménu vyšších hodnot. A to znamená, že ten politický systém, podívejte se na Dánsko, premiérka je sociální demokratka, která odmítá migraci. No, to je jako contradiction in adjecto, prostě to je protimluv. To znamená, ty společnosti reagují, ale demokratické společnosti reagují mnohem pomaleji než diktatury. To znamená, oni spotřebují víc času na to, aby se otočili do správného směru. A z toho pramení můj optimism. Já si myslím, že když vidím tu skvělou postavu Kurze v Rakousku, tak je to pro mě je to příklad toho, jak mladý člověk, vysoce schopný svojí s identifikací ze svojí vlastní zemí, dokáže elegantním způsobem prosazovat tvrdé zákroky, které směřují k záchraně naší civilizace. Takových lidí potenciálně tady je víc a ta společnost je připravená je přijmout. Takže já v tom vidím naději a vidím i tu změnu toho západního, zkostnatělého, do slepé uličky zaběhlého politického systému. A opět, ten výkřik, to vystřelení před špičku lodi. Rozumím. To jsme byli my s tím, že jsme odmítli kvóty. My jsme jim zkazili tu pohodlnou cestu. Ano. Držet pusu a krok. Ignorovat to a jít dál. Přesně. No. Ano, dokud ten systém bude fungovat a děti někdy, až někdy nějakým dětem, selže sociální systém, kompletně se zhroutí a dostane se do nějakého stavu absolutního chaosu. A já už začínám vidět tu kauzalitu, kterou popisujete. V podstatě říká, že ačkoliv jsme nezačali řešit uprchlickou krizi tak, jak jsme třeba já a mnozí lidé by navrhovali a chtěli, tak ve skutečnosti ale byly optimisticky řečeno, již nastartovány samotnou opozicí tomu řešení, byly nastartovány činy, které vedly, řekněme, k prvním vznikům hnutí, které toto odmítají, která třeba neuspěly, Salvini padl, že, nebo no, nepadl, byl vyhnán. Dočasně vyhnán. Wilders teďko neuspěl, pokud vím. Le Penová se nestala prezidentkou Francie. Ale to neznamená, že tento tah, že vlastně končí, ale sám o sobě už může mít korektivní následky, už jen například v hlavní politické linii. A já se chci dostat k tomu, že například já jsem stále přesvědčen o tom, že Andrej Babiš skvěle využil atmosféry, kterou vytvořil Tomio Okamura. Tomio Okamura tady tak hlasitě křičel o uprchlické krizi, že tím předpřipravil a předžvíkal veřejné mínění trošičku směrem k tomu, aby mohla Česká republika odmítnout pakt o migraci. Takhle vlastně tu kauzalitu popisujete. Už tady jsou procesy, které vedou k tomu znormálnění toho stavu,
a sundání těch růžových brýlí nad realitou Evropské unie. Možná, že ve Švédsku a že na severu se již brzy začne psát opravdu reálně o tom, že v zemi, která má, a teď pardon, o něco méně obyvatel než Česká republika, není normální, aby bylo 42 bombových útoků za rok. Není normální ani jeden bombový útok. Není bomba. Já když jsem se tohle dozvěděl, jsem to nevěděl, protože Švédsko je samozřejmě krásná země, kde jsou všichni šťastní. A pro mě zjištění, že opravdu reálně probíhají bombové útoky tam, je... Já jsem byl skeptik, ale tohle mě zhrozilo. Já prostě a jednoduše nehodlám za žádnou cenu připustit, aby v Čechách moje děti žili v tom, že je normální, že tady vybuchne bomba. Je to pro mě tak nepřijatelné, že radši kašlu na naši hospodářskou, na naše hospodářské výsledky. Radši ať nedoženu Německo, tohle ne. To je pro mě zapsáno v betonu. Víte, každá společnost má v sobě elementy sebezničení a sebezáchovy. A ty bohaté společnosti reagují s velkým zpožděním, že sytost zvyšuje tolerantnost. A pak se musí stát o to víc, aby ta tolerantnost zeslábla. To znamená, i z tohohle důvodu ten přerod společnosti vítačů se posune nějakým opačným směrem. V podstatě to je jakoby něco jako fyzika moci. To prostě, jakkoliv cynicky to zní, je potřeba dostatečné množství neštěstí nebo útoků nebo zabitých k tomu, aby ta společnost začala si uvědomovat, že něco není v pořádku. Ano. No. A to se právě děje v celé Evropě. Řekněme, že tady je nějaký bod ekvilibria, kde řekněme, bychom se shodli společně, jak vyřešit uprchlickou krizi. Zde jsou nějaké vítači, kteří ukazují těla mrtvých utopených migrantů ve Středozemním moři. Zde jsou bombové útoky ve Švédsku a neustále gravitujeme k tomu bodu vyrovnanosti, kdy budeme kontrolovat migraci, ale zároveň nebudeme zcela odmítat nové obyvatele, protože na rovinu německá demografická křivka Evropy je bohužel v takovém stavu, v jakém je. A víme asi všichni, že je neudržitelná. Ano, víte, mezi náma, to je téma na nějaký jiný rozhovor někde jinde, když si uvědomíme, jak rychle pokračuje robotizace, tak my nepotřebujeme moc lidí víc. My budeme mít problém zaměstnat ty, které máme. Ale to je úplně asi trošku jiné téma. Ale proč by ne? Jenom Němci dávno před začátkem uprchlické krize, já jsem byl ještě na výšce, od té doby jsem to video nenašel, viděl jsem na 100%, podle mě to bylo tenkrát velmi frčil server Videa.cz, kde byly titulky k videím a byl tam rozhovor s nějakým německým politikem, který říkal, že demografickou křivku hodlá vyřešit migrací, ale to už je téma, to už není ani žádná konspirace, to je téma, které v Německu znílo dekády, že budou zemí imigrantů a že nastartují ekonomiku a udrží ekonomiku a sociální systém právě přísunem 100 000 lidí ročně. Ano, všem, no, jestli jsou kvalifikovaní, tak je to možné, ale přesto tam zůstává pořád ten odkaz na to, že my jsme v jakémsi omámení technologií, nebo to něco, co se nedá zastavit, ale ta technologie vlastně spoří pracovní sílu. To znamená, my budeme potřebovat méně pracujících, ne více. A těch, který budeme potřebovat více, to jsou vysoce kvalifikovaní, ale těch, které budeme potřebovat více, těch je méně, protože ti vysoce kvalifikovaní vystačí se svými mozky vytvořit to, co je, dejme tomu, hypoteticky v nějakém hospodářském procesu potřebné. To znamená, tenhle ten problém demografie ubýváme. To není otázka blahobytu, to je prostě otázka toho, jak se to vyváží, jakou strategii zvolí hospodářskou, ekonomickou, průmyslovou strategii zvolí ta, která vláda. No. To není něco, co se dá jenom převez do více méně. Více lidí, více blahobytu. Ne, tak to nejde. Rozumím, ale dovolím se s vámi nesouhlasit a myslím si, že naprosto přímo. Já si myslím, že robotizace žádným způsobem nevede k problému a k menší nutnosti a lidské pracovní síly. Myslím si, že robotizace jenom přikládá, dovoluje vytvořit více práce, vytvořit více hodnoty na jednoho člověka. A věřím, že už teď jsme oproti času před 200 lety a mnohonásobně automatizovanější společnost. A nevede to k tomu, že by lidé neměli práci, ale k tomu, že každý člověk zvládá věci, které by dříve dělali stovky lidí. To je jenom otázka toho,
jestli to, co můžeme teď vyrobit ještě více, jak říkáte, jestli to taky chceme spotřebovávat. No, to je také dobrá otázka. No, jako jestli opravdu potřebujeme elektrická kola, je v mých očích velká otázka. Jestli potřebujeme koloběžky, je velká otázka. Jestli potřebujeme drony, je velká otázka, ale vlastně to jsou věci, které průmysl produkuje a nachází pro ně určitou poptávku, trošku ji i napomáhá, ale jestli to je opravdu něco, co se extrapoluje v tím směrem, jak vy říkáte, a pořád to bude ještě fajn, pořád ještě bude odbyt, potom pochybuju silně. Ale jak je to s předpovědmi? Vyčkejme času. Já pevně věřím, že že dosáhneme, a každý rostoucí graf dojde svého vrcholu a dojde alespoň k nějaké korekci. Alespoň k nějaké korekci. Může to být korekce 10%, může to být korekce 50%. Třeba nás čeká, protože konzum také nemůže bopnout do nekonečna. Prostě nemůže. Naopak si myslím, že vidíme ty tendence a jsou spojené například s ekologickým hnutím. Tendence využívat materiály znovu, tendence přestat vyrábět takzvaná kurvítka, která podělají výrobek i hned po skončení záruky a podobně. A že ten tlak na to, aby se každá věc koupila každý rok znovu, už přestává být tím hlavním, co ve společnosti vládne. Tudíž doufám, že ten rostoucí graf spotřeby trošku sklidníme, jenom z vlastní racionality. Ale nemyslím si, že to znamená, že úplně ukončíme naše lidské činnosti a budeme úplně ideologicky všechno zelené. Jenom myslím si, že dosáhneme nějakého vrcholu. Jo, určitě. Jenom moje otázka by byla, co uděláme s těmi lidmi, kteří budou osvobozeni od práce, řekněme to takhle. Jak je zaměstnáme? Co budou tihleti lidé ještě chtít? Co budou proto dělat? A co budou dělat, když zjistí, že už nemají co chtít? Jo, to znamená, vlastně člověk jako bytost, která dosahuje cíle. A když část společnosti, to jsou ti, kteří žijí z podpory, nemyslím tady, ale myslím třeba v Německu, když část společnosti se spokojí s tím, že dostává zadarmo, bez vlastních nějakých činností, to, co vlastně představuje její spokojený život, a když tady ta část se bude zvětšovat, co z toho bude dál. Ale to jsou hypotézy, vy máte alternativní scénář, já mám alternativní scénář, uvidíme, jak se to vyvine. Když budou lidé stále více dostávat to, co považují za životní standard, ano, to je, ale o tom jsem teda nemluvil. To je naprosto příšerné. To je samozřejmě, to jsou podobné myšlenky jako nepodmíněný měsíční příjem. No, to je tím směrem. Co budou ty lidi dělat, kteří mají nepodmíněný měsíční příjem? Budou pít, půjdou na ulici, rozpadnou se úplně, protože já jsem pevně přesvědčen o tom, že i ten, o kterém si myslíme, že je nejlínější z nás, i ten má potřebu něco dokazovat. Ať už to je jenom to, že hodí dopis do schránky za ten den. Teď nemyslím žádné velké věci. Že my jsme činorodé bytosti. My to máme v genetickém půlu. Teď je otázka, co se stane, když tu činorodost prostě smažem, protože pro část lidí žádná činnost nebude k dispozici. No, myslím si, že ten pokus na krysách, který byl kdysi proveden o tom, jak se chovají samečci ve chvíli, kdy jsou v blahobytné společnosti, sameček, který měl neomezený přístup ke žrádlu a k samičkám. A pokud vím, tak nakonec přestal se rozmnožovat a přijedl se a nakonec umřel se samotné nečinnosti. Tak to je taková paralela, no, já ten pokus znám. No. Ale to jsou hypotézy. Uvidíme, co bude dál. Samozřejmě, ale zůstaneme optimisty. Bezespod, v každém případě. Já si myslím, že pro dnešek to bylo témat až po strop. Krásně jste si popovídali. Doufám, že to podobně vidí i naši diváci. Doufám, že jsme jim udělali aspoň trošku příjemnější sobotu. Díky moc. A mám vám vyřídit pozdravy od Mariana Kechlebara, který říkal, že se bude dívat. Dřív jsem to nestihl, byl jsem ve víru myšlenek. A pevně doufám, přijímám a opětuji. A pevně doufám, že jsme se neviděli naposled. I já. Mějte se moc hezky, hodně úspěchů pro vás. Díky. Tak jo, mějte se. Naschledanou.